Jmenuje se to Svobodná nebo Tyrkysová firma, jenom připomenu, jestli jsme tady všichni správně na stejném tématu, jestli jste někdo nešel jenom kolem a nechtěli jste jít na něco jiného. V podtitulku bylo napsané, proč a jak nastavit firmu tak, aby lidé nemuseli být zdroji, ale lidmi, kteří se podílejí na něčem větším, než jsou oni. Je to o tom, jak postavit firmu tak, aby byla nástrojem společenské změny spíš než strojem na maximalizaci zisku, tak jak je to dneska. O tom to je. Jste tady správně? Ano. Jo, uvidíme. Tak, něco malinko o mně jenom ve vztahu k tématu. Já jsem vlastně nedávno jsem zjistil, že se tématu firem věnuju už, mě už je přes 50, tak tématu firem přes 20 let už skoro. Jo. Vlastně takovej velký spouštěč u mě bylo narození starší dcery, který je teďka 18, ale vlastně už předtím jsem měl takový jako nesmělý pokusy. Psal jsem nějaký sloupek do Mladé fronty Dnes, tenkrát šéfe, změňte se to jmenovalo. Takový vlastně jako pionýrský pokusy, trapný vlastně z dnešního pohledu, ale nějak mě to k tomu táhlo, protože strávil jsem 8 let v korporacích, to mě nějak asi ovlivnilo. A zpočátku jsem tíhnul k mocenským strukturám. Vlastně mě zajímalo, bavily mě hierarchie, strašně mě vlastně zajímalo, jak se... Ahoj Martine. Jak se to děje, že se to všechno tak jako strotí, že se lidi podřizujou a někteří se zase nadřizujou a jak to vlastně funguje. Bavila mě na tom ta chemie, jak to vlastně všechno drží pohromadě, Milgramové experimenty, všechny ty věci kolem toho. A jak to udělat, aby lidi mohli být lidma, aby lidi mohli být tím, kým jsou. To bylo vlastně mý veliký téma. Kolem roku 2010 jsme nastartovali něco, co se jmenovalo tenkrát Svoboda v práci, takový jako hnutí vlastně. Pořádali jsme konference, vydávali jsme knihy, nádherná energie kolem toho byla. Nevím, jestli jste toho byli někdo součástí tenkrát. Říká vám to něco vůbec, nebo to už je úplně pravěk. A jak šel čas, tak mě to táhlo víc a víc k dopadu firem, k zodpovědnosti. Vlastně jsem zjistil, že jsem se trochu splet s tou svobodou, že my potřebujeme se naučit zodpovědnost. A čím víc se to naučíme, tím víc se o sebe vlastně svoboda dokáže postarat, protože svoboda je pud, který máme všichni v sobě. A včera, když jsem si tady psal noty na dnešek, tak jsem se vlastně úplně nadchnul. A zjistil jsem, nechci, aby to znělo jak na bubřele, nebo kdy vám to znělo, jak mi to klidně řekněte, ale že vlastně každá takováhle sešlost mi přijde, že jako akt disentu nebo odboje vůči, teď nechci říct konkrétně vlastně, ale vůči vlastně stavu světa, který není nastavený v prospěch obyčejných lidí. Přijde mi, že je potřeba se potkávat, nasvětlovat vlastně, jak svět funguje. A ten firemní teda jako obzvlášť. Přijde mi, že to je jako obrovská slepá skvrna, že většina z nás netušíme, jak vlastně ta dnešní firma funguje a jak se posunout v evoluci dál. Tak jsem se tak jako lehce nadchnul a za to vám děkuju, protože už stálo za to vlastně, už mám jako vyděláno. Ale jak každý máme nějakou zálibu, že jo, ale prostě to říkám nějak složitě, jo, ale jsem spolu založil spolek Slušná firma, z kterého jsem minulý týden vystoupil třeba. Jo, a to proto, že jsem tvrdil teď poslední leta, že mě to přestalo bavit. A vlastně včera jsem si uvědomil, jak moc je to vlastně mý téma. Tady se Zuzkou, vlastně Zuzka je ze Slušné firmy, naše vlastně jako koordinátorka. Tak i za to vám děkuju, že jsem si vlastně tohle mohl uvědomit, že mě to obrovsky pálí a mám tam spoustu vlastně svých detailů. Dobrý den. Místo najdete si ještě. Když tak je tady spousta židliček, které se dají přinést. Tady je agenda. Připravil jsem to spíš do šířky dneska s tím, že na detaily vás budu odkazovat, anebo pokud zbyde čas, tak můžeme v debatě. Ale my to děláme mimo jiný proto, aby jsme to téma měli v té šířce nahraný a mohli se na něj odkazovat. Takže je to spíš teoretický, spíš do šíře mnoho mého monologu. Já se budu snažit, aby to nebylo úplně jako suchý, ale kdyby bylo, bych ztrácel vaši pozornost, pomožte mi v tom, já se budu dívat. Když uvidím nějaký klesající oči, tak zpozorním, ale pomožte mi. Můžete? Jo, děkuju vám. Je to jinak téma pro lidi, který ať už dneska podnikají nebo chtějí podnikat a chtějí vybudovat podnik, který bude v souladu s jejich vnitřním nastavením. a v souladu s obecně uznávanýma cnostma, tak, aby ten podnik byl nástrojem společenské změny, aby to bylo něco, co mění svět, aby to bylo něco, co řeší problémy, ne aby to byl stroj na množení prachu, tak jak to dneska je. To je vlastně cílem. Zase jenom, jestli jste přišli na správný téma, protože se to nějak snažím nějakýma slovama obsat, ale už ve finále uvidíte. Bývalo mým zvykem dělat si slajdy vždycky, ale tak jsem se z toho unavil, že jsem tady teďka testuju papíry. Tak jsem to tady oblepil papírama pomocnýma a zkusím to na vás otestovat, jestli to nebude moc velký zmatek. Paní z knihovny mi tady povolila to tady přilepit, že to prejde oddělat, tak snad nic nezničím. Takže to jsou pomocní papíry, ke kterým plánu se dostat. Tady v těch 6 bodech na úvod jenom, aby jsme si rozuměli pár termínů, potom proč se tím vůbec zabývat. Pak tady chci relativně do detailu vzít tyhle 2 body. Podívat se na 3 druhy firem vlastně evolučně na základě lidských potřeb, aby jsme se v tom vyznali, protože není firma jako firma. A chtěl bych vypíchnout tu svobodu a podívat se tady na to, jak ono vlastně se to jako vyvíjí v čase. Pak bych vylez o úroveň detailu trošku vejš v té 4 a 5 a malinko řekl o takových těch věcech nad firmou, o operačním systému, tomu říkám, a něco malinko o takových těch skrytých příbězích, který určují to, jak vlastně podnikáme, který ale když se zviditelněji, tak najednou vám spousta věcí dojde. A tohle je takový vlastně praktický návod, s kterým jsme pracovali hodně kolem 2012, 13, 14, ale vlastně ho nemáme nikde nahranej, jsem zjistil, na to, jak vlastně tu firmu postavit. Je to 10 vlastně principů, který bych chtěl představit. Když by nám to nevycházelo s časem, tak budu asi škrtat tady, když bychom se zapovídali, nebo já se zapovídal. Tak a chtěl bych, aby to bylo užitečné, aby to bylo k něčemu, tak mi v tom když tak pomožte. Když byste měli pocit, že mi není rozumět, bylo by potřeba dát nějaký příklad, bude to moc černobílý, což bude. Já budu hodně černobílý, hodně zjednodušovat, tak když to bude na vás příliš, tak mě klidně skočte do řeči a můžeme to nějakýma příkladama obarvit. Jo, v tom na vás spolíhám. A jak jsem říkal, když budou nějaký detaily, tak spousta těch věcí je už dneska... Pardon, já to trošku smluvím. Nic to křičí. Spousta těch věcí už je dneska napsaných, tak já vám pak, až to video bude venku, tak do popisku dám vlastně jako odkazy na nějaký články. Byli jsme tady minulý měsíc, jste tady nebyli nikdo na tématu práce, že jo? Tak byla jste. Tak tam jsme to dělali úplně stejně vlastně. Taky to bylo téma do šířky pojatý a spoustu detailů jsem vlastně pak dával do těch popisků. A musíme odsud odcházet v 7. Kdybyste někdo potřebovali dřív, tak dveře jsou tudy, nebo tady se dá vlastně taky odejít. A kdybyste někdo potřebovali ten záchod, tak si klidně odskočte. Ne. Kdybyste někdo měli pocit, že by nám prospěla pauza společně, tak si klidně dejme nějakou třeba 5minutovku v průběhu. Protože já to mám hodně, je toho fakt hodně. Tak... Strašně strašíte, kolik toho je. Že je toho hodně a jde do šířky. A kdykoliv můžete odejít. No, ať. Nedělám to proto, abych strašil. Spíš mám zkušenost pak s publikem, že jako... tak na to vlastně upozorňuju, že to není workshop, není to interaktivní, je to fakt jako monologová přednáška, relativně teoretická, kterou děláme z nějakého prostě důvodu, s nějakým cílem. Tak děkuju, že jste se u toho vyskytli, že máme možnost to zažít, že jsem si díky vám mohl uvědomit, že to je jako moje téma velký. Spousta věcí, mě se vždycky při té přípravě strašně moc věcí propojí, takže vlastně jako fakt už tady jako ten blok je pro mě obrovsky přínosný. A úplně bych chtěl někde jako odjet a sepsat to do formy knížky. Mě baví knížky teda víc než takovýhle jako veřejný vystupování. No nic, tak jdu, jo? Jste tady všichni správně, jedem, max do 7, když budeme urvaný, dáme si přestávku. A já se budu snažit to odpovídat co nejrychleji, aby jsme měli čas na popovídání si. Jo? Ano. OK, dobrý. Tak jo. Terminologie. Tak jenom, aby jsme měli všichni jasno, firma, svobodná firma, Tyrkysová firma, organizace. Tyhle 4 termíny. Firma, to je organizace, jejímž smyslem je maximalizace zisku pro vlastníka, bych řekl v minulosti. Dneska bych řekl, jedním ze smyslů je tam ta ziskovost, poněvadž by tam měly být i jiný smysly, jiný cíle. Svobodná firma je organizace, já budu někdy slovo organizace a firma míchat. Dobrý den, tamhle ještě je místo. Organizace je samozřejmě nadřazený termín firmě, je to jakýkoliv lidský uskupení, to znamená, že to může být firma, neziskovka, rozpočtová organizace, spolek, může to být i rodina vlastně. Organizace je to, jak se my lidi organizujeme s ostatními do skupin, tak, aby jsme spolu pracovali. Tak, svobodná firma je teda organizace, kde má každý člen možnost spolu rozhodovat o směrování a fungování firmy. Když budu používat termín svobodná firma, myslím tohle. Tyrkysová firma z originálu Teal Organizations, objevilo se to v knize, kterou my jsme vydali v roce 2016. Zvolili jsme termín Tyrkysová firma, přestože Teal, kdo umíte dobře anglicky, víte, že je spíš modrozelená, ale stalo se, takže od té doby existuje termín Tyrkysová organizace a je to popis, já se k tomu dostanu potom v detailech někde tady, fáze vývoje vědomí, to jest i organizace toho, jak fungujeme dohromady s ostatníma lidma. Na bázi celistvosti, vyššího smyslu a sebeřízení. Tak a principy, o kterých budu mluvit, mám pocit víc a víc za ty leta, že jsou aplikovatelný daleko za firemní a organizační svět, že jsou snadno vztažitelný k rodině, k partnerským vztahům, že to jsou fakt jako obecný životní principy, takže možná to někdo využijete i vlastně jako do jiného života. Tak. Proč se tím tématem zabývat? Asi máte každý svý proč, když jste sem přišli. Proč vlastně se bavit o firmách, proč se bavit o podnikání, proč se bavit o organizacích. Já když si to sepíšu, tak mám pocit, že mě praskne hlava a chci utíct, jak je to jako obrovský versus jak se o tom vlastně nebavíme. Jo, když bych tady měl říct pár bodů, tak valná většina lidí si v organizacích dneska zajišťuje svou obživu. Výzkumy dlouhodobě ukazují na to, že 9 z 10 lidí nemá vztah k tomu, co tam dělají. A teď oni jsou tam prakticky furt. Vemte si, od pondělí do pátku máme takovýto KZP, konečně zase pátek, nebo kurva zase pondělí a těšíme se na ty dovolený, na ty, jo, vlastně jsme tam pořád. Míra naší soběstačnosti, tedy schopnosti zajistit si své potřeby, své pomocí, sousedskou výpomocí v rámci rodiny, nebyla nikdy na tak nízký úrovni, jak je to dneska. Na druhou stranu míra naší závislosti na korporacích a velkých firmách taky nebyla nikdy tak velká. To znamená, že je tam určitá nesvoboda, kterou vlastně bychom taky měli nějak jako zviditelnit. Dostaneme se k tomu do detailu, ale firma většinová dneska funguje jako mocenská diktatura. Je to velmi podobný, kdo jste starší, Československu 70. let, což když vztáhnete k tomu, že tam trávíme tolik času a pak se tady snažíme žít v nějaké demokracii, tak to není úplně kompatibilní. Plus se na svět práce od nějakých 6 let, minimálně 9 let spíš, ale když jsme šikovní, tak 20, tak se na to připravujeme v podobně autoritativních podmínkách ve školách. Pak je tady něco, čemu se říká ekonomická globalizace, což je systém nadnárodních institucí a smluv, který zvýhodňují velký biznis tak, že velký biznis stále roste a malej krachuje. To vlastně bylo vidět hezky v covidu, je to vidět kamkoliv se podíváte. Každý český město je dneska obklopený takovýma těma hangárama, když přijete na náměstí, tak máte pocit, že vlastně někdo vyhlásil zákaz vycházení. Tady jenom pár čísel. Ze 100 největších ekonomik je dneska 29 států a ten poměr se stále vlastně, nebo podíl států se snižuje, zbytek jsou velký biznisy, velké korporace. Zaujalo mě, že ze 705 členů Evropského parlamentu, nebo na 705 členů Evropského parlamentu v Bruselu je registrovaných 9860 lobbystických skupin, lobbystických organizací, dohromady 91 200 zaměstnanci, to je 129 lobbystů na jednoho poslance. Jenomže čím víc je tam ta ekonomická moc, tím ta politická vlastně se přelévá od nás k k těm bohatým. A to, čemu jsme říkávali demokracie, je dneska spíš plutokracií. Pak 2014, nebo kdy to bylo, jsme vydali knihu Zodpovědná firma. Tenkrát jsem se dozvěděl, že 90% škod na životním prostředí vzniká ve fázi navrhování produktů a služeb ve velkých firmách. To znamená, že pokud my bychom dokázali pochopit, jak fungují velké firmy, jak se to tam navrhuje, jak to tam funguje, tak bychom možná daleko snáž dokázali řešit ty problémy s klimatem a kolabující planetou. A pak je tady poslední věc, morální anomie se tomu říká, jestli jste ten termín slyšeli. To je takovej ten stav, kdy každý malý dítě dneska zná McDonald's, Nike, Apple, Coca-Colu, ale když se je zeptáte na desatero nebo jakýkoliv jiný etický kodex, tak vlastně nevědějí, na co se ptáte. A samozřejmě zatím jsou ty miliardy marketingových vlastně jako rozpočtů a se vším tím, co s tím souvisí. Takže těch vlastně jako důvodů, jenom jestli mi je rozumět, nevím. Mně to jde vždycky vlastně jako se chci rozbrečet, když si uvědomím, že o tom vlastně prakticky neexistuje veřejná debata. O tom, jak fungují firmy, jak moc nás to tady má v hrsti, jak se posunout v evoluci vlastně podnikání dál. Tak i proto vlastně mě vždycky jako nadchne, že se tomu můžeme nějak jako věnovat. Si tady přijdu takovej trošku nadřízený, jak tady jako piju, vy nic nemáte. Jsem si to přines, teda jsem nevěděl, že tady... Ale jestli máte nějak... Pardon? Jo. Ale mohli byste. Tak jo, tohle na vás budu trošku testovat teďka, do čeho jdu, tak uvidíme, jestli mi bude rozumět. Je to hodně zjednodušený, ale mě to tam spíná, tak uvidíte, jestli nám to sepne společně. Tři druhy firem z pohledu lidských potřeb, lidského vývoje. Já to vždycky tady jako škrtnu, a už to jako škrtnu, že už v tom jako jsme, abych měl pocit, že to ubejvá. A tady, jak už jsem říkal na úvod, není firma jako firma, všechno je vlastně v pohybu, my jako druh za sebou máme nějakých 250 000 let, nějak jsme se dostali do toho dneška a za předpokladu, že tady budou nějaký naši potomci, tak ono se to zase bude vyvíjet dál. To znamená i to, jak se organizujeme s ostatníma, se nějak vyvinulo, vyvíjelo a bude vyvíjet. Je to nějak v pohybu, existuje mnoho dneska jako forem, jak se dá dohromady. Já jsem si vzal k ruce tři teorie, přes který bych se na to chtěl podívat. První je vlastně známý věc, si myslím, že to budete všichni znát. Maslovová pyramida potřeb z roku 1943, teorie potřeb. Potom úplně jednoduše vývojová psychologie, což známe všichni, kdo máme děti. A pak i integrální teorie. Tady se možná potřebuji zeptat, jak jsem tady mával tím Frederikem. Četli jste tohle všichni, nebo je někdo, kdo to vidí poprvé, tu knížku? Nevidím to poprvé, ale nečetla jsem. Nečetli, nebo kdo jste nečet teda, zvedněte ruku. Že většina, jo. To je takový, jako pokud vás tohle téma baví, tak tuhle knížku doporučuju. To je takový, bych řekl, jestli jednu knihu na tohle téma si přečíst, tak řekl bych, že to je tahle. Tak, no a udělal jsem si tady takových 6 pyramidek vlastně, jo, a mezi tím nějak budu jako poskakovat tady mezi flipchartem a těma pyramidkama. A připomenu jenom toho Maslova, to je, myslím, že taková obecně známá věc, kdy on v roce 1943 už celkem logicky popsal to, co všichni víme, a to je to, že když máme hlad a žízeň, tak nás nezajímají moc jako ostatní. Když nemáme vyřešený ostatní lidi, máme problémy se vztahama, tak vlastně nás vlastně nezajímají věci, které nás baví, protože potřebujeme určitý věci zabezpečit nebo uspokojit nějak vlastně jako hierarchicky, že nejdřív prostě se potřebuju najíst, napít, aby mi nebyla zima, abych neměl pocit, že mě někdo chce zabít, pak teda potřebuju přijetí a obětí, a pak teprve jako můžu jít něco tvořit. Jo. Já jsem to zjednodušil do 3 úrovní. Základní, psychologická a seberealizační. Minulý měsíc na tématu práce jsem se pokusil vlastně vysvětlit práci na této hierarchii. A mluvil jsem o tom, že práce může být vlastně trojí, přestože děláte stejnou věc, tak může být úplně jiná. Pokud ji děláte z nějakého jiného důvodu, pokud je pro vás primární motivací vydělat peníze, obživa, tak je to to, čemu říkáme práce. Většinou, když mluvíme o práci, jak je to takový to, co zajišťuje obživu. Dneska je to většinou tak. Nebo se můžete snažit dostat někam vejš a stát se někým. Tomu většinou říkáme kariéra. A nebo děláte něco, kde cítíte, že je to něco, co vás volá. Máme takový hezký slovo povolání nebo poslání. Je vlastně někdo mě někam poslal. Dělám to, protože jsem napojený na sebe a něco tvořím. A vlastně, a vyprávěl jsem tady historku, já jenom jednoduše přeříkám, a možná ji budete znát, o třech zednících, který staví katedrálu. Znáte to? Vlastně znáte někdo ne, ale vlastně tři lidi dělají stejnou věc, staví katedrálu, akorát, že jeden klade cihly, druhý staví zeď a snaží se to dotáhnout na mistra a třetí staví katedrálu, která úplně promění tu čtvrť a bude to něco, co tam prostě strašně dlouho chybělo. Dělají úplně stejnou věc, ale dělají úplně s jinou šťávou, s jinou energií, s jiný motivace, je to úplně něco jiného. A to je vlastně možná ta síla, kterou na tom můžete začít pozorovat, že když někdo pracuje, tak ta motivace, radost, míra spolupráce, nasazení, angažovanost je úplně o něčem jiným, než když to někdo pojme jako poslání, když se napojí na nějaký vyšší smysl té organizace. To ale předpokládá to, že ta organizace musí nějaký vyšší smysl mít, k čemu se ještě dostaneme. Takže jo, a co mi přijde fascinující ještě, že výzkumy říkají, víte, kolik zhruba, když se podíváte na workforce, pracovníky, tak jaký je to rozdělení, kolik lidí pracuje kvůli obživě. Teď mluvím o primární motivaci. Tam samozřejmě tady já můžu tvořit, ale zároveň mě to musí uživit, takže ta motivace vydělat prachy tam je taky, ale ono to může být na druhém, třetím, čtvrtém místě. Tak kolik, myslíte, když bych vzal 100%, tak kolik lidí pracuje primárně pro poslání, kolik pro kariéru a kolik pro práci napříč tím vyspělým západním světem? Jak byste to tipli? Třeba práce 80%? Plus minus 70, 20, 10. Zhruba takhle. Což mě nepřestává, je to logický všechno, je to jasný, mě nepřestává fascinovat, že se vlastně tomu nedivíme, jak pracujeme. Že místo toho, aby jsme tvořili něco, co je užitečný pro ostatní, co nás naplňuje, aby nám zářily oči, aby jsme každý dělali, co dělat máme, což máme všichni mimochodem napsaný na čele, tak chodíme hákovat výměnou za peníze, za který si pak kupujeme to, co považujeme za život. Toto mě vždycky úplně jako vyjeví. Tak, když bychom šli do té firmy, a tady schválně uvidíme, jestli se nám to povede, ta přesmička, tak tady já můžu podnikat proto, abych maximalizoval zisk, abych byl větší, abych rostl, abych přerost, abych koupil další, abych v žebříčku nejbohatších podnikatelů se posunul vejš, aby moje firma byla větší, víte, co myslím, zisk. Nebo se můžu posunout trošku vejš a kromě toho, že mi to funguje, tak se chci bavit, chci, aby to bylo svobodnější, chci možná trošku pomáhat, chci prostě nějak už tam řeším trošku jiné potřeby. Přijetí, už malinko jdu do té seberealizace, ale furt tam ještě nejsem. Až v té poslední fázi se napojím na něco, co cítím v sobě a firma se pro mě najednou stává, už to není ten stroj na zvětšování buď mýho ega, nebo mýho konta, nebo mýho ega přes konto, což je většinový obrázek. Najednou je to pro mě způsob sebevyjádření, je to pro mě nástroj, jak přispět k tomu, že to tady bude lepší potom, až odejdu. To znamená zase, tři dělníci dělají stejné věci, ale dělají to z jiného důvodu. A zase úplně jiná motivace, úplně jiná kreativita, úplně jiná šťáva, úplně jiná dynamika. Takže velká otázka, protože jsme se tady nad tím tématem sešli, proč podnikáte? To je vlastně číslo jedna. Proč podnikáte? Podnikáte proto, abyste vydělali prachy, nebo proto, abyste si to udělali hezký, anebo proto, že chcete něco řešit? Jinak Myslím si, že si nemůžete nevšimnout, když to začnete pozorovat, že to, jaký tvoříme firmy, je vlastně obrazem našeho vývoje, vývojové fáze vlastně. Když chcete pochopit, teď nemluvím o veřejně obchodovatelných velkých korporacích teďka, ale chcete pochopit firmu, ale vlastně i tam, tak vlastně stačí pobejt chvilku se zakladatelem a popovídat si, zjistit jeho nebo její traumátka a vlastně trošku chápete, jak ta firma funguje. Ale že vlastně to vyplývá z té fáze, v které jsme a že v životě procházíme různýma fázema a že každá fáze je od něčeho, že vemte si, ve 3 letech většina z nás nezaběhne maraton, nepochopí teorii relativity a zajímají nás jiné věci, když nám jsou 3 versus když nám je 40 nebo 80, že jo? A že vlastně jsme všichni, jak tady jsme, tak jsme všichni byli malí, že jo? Ne? Všichni jsme se narodili, byli jsme brňaví, plakali jsme, měli jsme nějaké jako potřeby, nějak se to vyvíjelo, učili jsme se chodit, mluvit, všechny ty věci. Pak přišla puberta, dospívali jsme, až jsme se nějak dostali do dospělosti. Moje zkušenost z Homo sapiens je to, že my dovedeme klamat velmi dobře a že můžete velmi snadno potkat 70-tníka, který ale vlastně vevnitř je děcko, 3letý, což mám takové podezření, že se nám děje i jakoby na úrovni společnosti. Tady tohle jsem nazval orientace. Tohle je jinak gráfek, který používám, když vysvětluju práci, že vlastně, když jsme malí, tak se snažíme vlastně být stejný. Kopírujeme rodiče, kopírujeme starší sourozence, jsme nervózní, když má segra víc nebo míň, prostě chceme, aby bylo všechno stejně. Pak přijde ta puberta, my se snažíme odlišit, koukáme na ty ostatní a vždycky to trochu nějak jako... Zároveň potřebujeme být zapadlí samozřejmě, to vidím, mám teď děti v tomhletom věku, tak to mám možnost pozorovat, ale vždycky tam je nějaká snaha jako být jiný. Zajímavé je, že tady v těchto 2 polohách, v těchto stádiích, já vlastně koukám na druhý. Až tady, v té dospělosti, se napojuju na sebe a koukám do sebe. A mám příležitost se stát tím, kým jsem. Tady v těchto vývojových stádiích vlastně pokukuju po druhých a nějak se jako opičím a nemá to se mnou moc co jako dělat. Vytáhl jsem Sørena Kierkegaarda, dánského filozofa, který vlastně jinými slovy, ale mě ty slova se strašně líbí, tak kvůli těm slovům jsem to vytáhl. Vlastně ty 3 fáze popisuje jako estetická, etická, spirituální. A myslím, že v těch slovech je to právě docela slyšet, že v té estetické je člověk zaměřen na to, jak vypadá, na jeho věci, na jeho potřeby. Prostě to jsem já. A nějak ostatní mě moc nezajímají. Tak jako děcko vlastně se zajímá o své potřeby. A pokud zůstanete dítětem i ve 40. roku života, tak se, což se často stává, tak můžete, dost často ten názor slyším, že každý by si měl hlídat to svoje. Já si chci dělat to svý, vy si dělejte to svý. Tak to je pro mě vývojová fáze dítěte. Etická fáze, tam už si začínáte uvědomovat ty soustažnosti, propojenost s ostatníma, zodpovědnost už se začíná objevovat a v té spirituální poslední fázi už pochopíte, že vlastně jsme všichni na sobě vzájemně závislí, je to prostě propojený, je tady něco vyššího, než jsme my. A člověk je tím, kým je, vlastně dospěje, dozraje. A je mi rozumět, co myslíte? Jde mi ten test, říkám, testuju to na vás. Ale mě to vlastně, přestože to je brutálně zjednodušený, tak mi přijde, že tam vlastně určitý věci jsou vidět. Když bych se pokusil to nějak vlastně teďka shrnout, tak tady proto naše téma. Buď prostě vyděláváte prachy, nebo se nějak bavíte, děláte si to hezký, anebo se snažíte změnit svět. U toho podnikání, a nevím, jestli se k tomu ještě dostanu, tak tady vlastně jste to vy jako vlastník nebo nějaká skupinka vlastníků, a pak víceméně nic. Tady je to 5 entit, který najednou si uvědomíte v rámci uvědomování si ty vzájemné propojenosti. Víte, komu skládáme účty v podnikání, kromě vlastníků? Vlastníci z toho něco potřebují mít. Pak jsou tam pracovníci, zaměstnanci. Mně se zaměstnanci moc nelíbí, mě přijou starý, tak používám pracovníci. Zákazníci. Pak nějaký dotčený komunity. A pak planeta. To znamená, v této fázi spirituální, když jste na misi, tak si uvědomujete, že je tady 5 entit, kterým, a vlastně rovnocenných entit, kterým skládáte účty, kterým se zodpovídáte. A ta firma, mně se moc líbí, a není to teď legislativně, mně se moc líbí termín obecně prospěšná společnost. Myslím si, že to by měla být budoucnost podnikání, že by to nemělo být, víte, jak je dneska definovaný podnikání, cokoliv, co vede, můžu dělat cokoliv, co je legislativně v pořádku, a to neumím citovat. Uměli byste, jak je to přesně v tom? No, a je úplně jedno, jestli děláte nášlapný mini, nebo prostě nějaký prostě toxické věci, pokud si to obhájíte před zákonem, tak je to vlastně v pořádku. A to, když to vlastně začnete studovat a zjišťujete, co to s náma dělá, tak já si dovoluji tvrdit, že to je ve velkým nepořádku a že potřebujeme dissent. Tak, když bych k tomu vlastně, nebo dovoluji si tvrdit, že potřebujeme dospět vlastně, že jsme ještě o tom budu mluvit, že jsme trošku jakoby zamrzli tady v té fázi, pracujeme převážně kvůli obživě, ty čísla jsou tady u toho biznisu dost podobný, jo, že prostě podniká především proto, aby se maximizovaly prachy a tím se lidi poměřujou nějak. Krásný termín od Zbyňka Frolíka, to je takový ten podnikatel český, co proslul nemocniční postele Linet, tak ten na jedné naší přednášce říkal, když jsme se ho ptali, proč furt kupuje ty firmy, k čemu to ještě jako potřebuje. Protože on vlastně dělal ty postele nádherný a pak najednou začal kupovat firmy. A začal a je v těch žebříčcích těch miliardářů a tam různě stoupá a klesá. No a on nám říkal, že to je ekonomický sport pro něj. A mně to tenkrát došlo, že vlastně ta motivace je vlastně porovnávání se, kdo má víc. Takže vlastně krásný termín pro tuhletu vývojovou fázi. Pak když jdete sem, tak třeba ta naše svoboda v práci byla o tom primárně, jak to v té firmě nastavit, tak aby lidi mohli spolu rozhodovat. To, co bylo za zdma firmy, vlastně jsme vůbec neřešili tenkrát. Takže jste klidně mohli mít firmu na nášlapný mini, nemohli jste dělat pro fortunu, mohli jste dělat prostě pro zabijáky a vlastně jsme to tenkrát vůbec neřešili. Typická ukázka této fáze je tady projekt štěstí v práci, je tady spousta různých takových jako projektů, který já vidím v této fázi. Vidím tady teda žalostně málo projektů, které by pomáhaly reformě podnikání v této fázi podnikání. Je tady, že mluvíme o Tyrkysovém podnikání, je tady Evolucio, ale nevím, jak moc jsou to vlastně jako žitý věci versus jak moc jsou to vlastně jenom nějaké naše přání, které jsme si někde přečetli, ale evolučně tam ještě nejsme, protože ono nás to tam, pokud tam nejsme, tak nás to tam ještě jako vlastně nepustí, jestli mi rozumíte. Jo, jestli mi jsou 3 a já chci prostě běžet maraton, přečet jsem si, že maraton je skvělý, jenom prostě ještě chvilku musím počkat, no. Jestli máte někdo zahradu, víte, že tam to chvilku trvá. Obzvlášť, když máte takové studený jaro, tak se to natáhne. No a vidím tam 2 ještě takové jako detaily, které bych chtěl zmínit. V konzumní společnosti jsme cíleně udržováni v této fázi. Vemte si ty tisíce reklamních a mediálních sdělení, které valná většina na nevědomí úrovni nám podsouvají to, že radovánky jsou smyslem života, že bychom si každý měli ohlídat svý štěstí a vy byste si měli ohlídat svoje. A vlastně nás to udržuje v takovém tom konzumu, aby jsme konzumovali. Jenomže čím víc konzumujeme, tím víc musíme vydělávat a padáme do toho, čemu se říká krysí závod. A pak je tady téma traumatu ještě. Nevím, jestli se k vám dostalo taky ve smyslu takových těch vnitřních zranění, který většina, 95% traumatu údajně z nás padá, nebo na nás padá z předků, nebo od předků. Je to něco, co vlastně způsobuje to, že jsme odpojení od našich vnitřních kontrolek, od emocí, v důsledku čehož vlastně nemůžeme dospět. Takže pokud se chceme posunout dál v tom vývoji, tak musíme, co se týče toho konzumu, jít někde na okraj a spojit se tam s podobně spřízněnýma dušema, které jsou vývojově malinko jako jinde už, A co se týče toho traumatu, tak je hromada know-how dneska na to, aby to člověk v sobě začal zacelovat. A jak je teda myslíte, jako ty dneska ty traumata? Prosím? Jako ty transgenerační jako traumata, nebo jaký traumata, jak si to jako dokáže představit? Většina, o čem mluvím já, no. A to je teda veliký téma. No je právě. Většina traumat pochází z období prenatálního a raného dětství v důsledku nepřítomnosti, ať už fyzický nebo psychický, těch primárních pečovatelů, nejčastěji maminky. A valná většina toho, co se nám stane, i toho, co oni nám vlastně nechtí způsobějí v tom citlivém věku, tak slyším číslo 95%, prostě padá od jejich rodičů, na ně to zase spadlo od jejich rodičů. Když si vezmete naše historii, tak když to vemu od teďka, tak jsme tady měli divoký 90, Komouše, vyhnání Němců, holokaust, druhou světovou válku, světovou hospodářskou krizi, první světovou válku. Byla tady hromada, kdy vlastně se stalo v těch rodinných systémech něco, co my vlastně vůbec netušíme. Takže já jsem třeba z rodiny, kde se tlučou ženy a hodně se tam pije a já vlastně vůbec netuším. Vím, že to nejsou mý rodiče, který vlastně si to jako vymysleli, že se budou mlátit, ale že je tam někde něco. Jen chci říct, a jsem samozřejmě ovlivněný tím, že vydáváme knihy Gábora Matého, což je jeden z takových lidí, který vlastně se tomu tématu věnuje, že žijeme v době, kdy se dozvídáme vlastně, že něco takového existuje a kdy vlastně před náma leží know-how, že vlastně můžeme se do toho pustit. A když bych to vztáhl k tomuhle tématu, tak vidím, že fakt jako firma je odrazem vývojového stádia vlastně toho zakladatele a jeho traumat. A že ty traumata nás často nepustí dál, takže pokud se chceme někam posunout, k větší autenticitě, k větší opravdovosti, protože o to jde, že jo, aby jsme se napojili na sebe, tak si myslím, že bychom si měli sáhnout vlastně do těch svých věcí. No. K tomu, jakoby z vlastní zkušenosti, protože ta společnost, to má právě tendenci pak jí dát tu kompenzaci těch našich traumat, což je typicky, jsou to peníze, jo, ano. Nebo sex, což nás jakoby odpojuje, jo. Nás jakoby samotných, že se snaží nahodit těch věcma. Až si vlastně uvědomíme, že tyhle ty tři věci nás vlastně neposouvají nikam dál, ale naopak nás nechávají pořád v stejné fázi. A jak tady Tomáš říká, je potřeba se do toho odpověda hledat jiný řešení. Jaký bylo to třetí? Kariéra. Kariéra ještě, pardon. Jo. Právě, že ta společnost, ta poslední kniha, co teď připravujeme od Gábora, ta je vlastně, tam on se odvážil vlastně do tohohle toho, o čem mluvíš teďka, že ta společnost, který žijeme, je toxická vyloženě, že vlastně jako je to živený z těch našich traumat. Z toho, že kdyby my jsme dospěli, tak se to sesype, že jo? Tak vlastně nikdo nebude kupovat krámy, který nepotřebuje. Že jo? A nikdo nebude hromadit prachy, nikdo nebude prostě pozorovat, jak si stojí v žebříčku miliardářů. To by nikoho nebavilo. Že jo? Teď vlastně my toužíme po něčem úplně jiným. Skutečný život je prostě o jiných věcech, ne? O tom, jak se, jestli má někdo, že jo, říká se většího pindoura. Tak jako o to fakt nejde. No. Děkuju. No, to je hezký tohle. Tak jo, takže tady vlastně, jak moc mi bylo rozumět, nevím, snažím se říct, že jsme ustrnuli někde, kde vlastně to není zdravý a že to prostě potřebujeme posunout dál a jsou určitý překážky v cestě, ke kterým bychom se ještě měli dostat. Tak, evoluce svobody, jdu teďka s dovolením. Máte sílu pořád, nikdo nepotřebuje pauzu, nic, je mi rozumět? Tak jo. Proč právě svobody? Jenom proč jsem vypíchl svobodu zrovna, proč jsem nevypíchl něco jiného? Tady tohle je takový hezký schémátko, mám to od Garyho Hamela, ten popsal v jedné své knize před pár lety 6 kompetencí, které člověk potřebuje pro to, aby uspěl v tom složitém období, který vlastně nás čeká v 21. století. Potřebujeme poslušnost, píly, znalosti, samostatnost, tvořivost, vášeň pro věc, takhle moc v procentech vyjádřeno. Když se nad tím zamyslíte, tak tohle je to, na čem stojí tradiční vzdělávací systém. I tradiční firmy vlastně nás vedou k poslušnosti, k tomu, aby jsme pilně vykonávali úkoly a aby jsme byli šikovní v tom, co děláme. Ale vlastně samostatnost, tvořivost a zaujetí do toho, co děláme, to, což jsou vlastně jako ty vyšší vývojové stádia, to prakticky nevidíte, ale mně přijde, že ať už na individuální úrovni, na úrovni organizace, anebo i na úrovni našeho druhu, že se stále hlasitěji mluví o tom, že vlastně budeme čelit našemu přežití, tak budeme potřebovat kreativitu. A kreativita není možná bez toho, že člověk je tím, kým je. Že pokud má někde sedět v pyramidě a má vykonávat úkoly, tak máme smůlu, si myslím. Takže si myslím, že osvobození naše je vlastně otázka našeho přežití, ať už jak říkám, jednotlivec, organizace nebo druh. A tady bych chtěl právě jenom zase stručně zmínit teorii, kterou tady vlastně rozpracoval ten Frederic Laloux. Integrální teorie popisuje vývoj lidského vědomí. Ten jeho přínos byl v tom, že on vzal tuhletu teorii a aplikoval ji na to, jak se organizujeme s druhýma lidma. Těch fází popsaných dneska je, podle toho, do jakého detailu jdete, 7 až 12. Každá ta fáze dneska ještě existuje a každá nová fáze, každá vyšší fáze stojí na té předchozí. Což je hrozně důležitý, protože mám pocit, že občas žijeme v tom, že je škaredý starý svět, který by se měl revolucí zbořit a postavit novej. Ale myslím si, že to takhle nefunguje, že spíš jsme v nějakém kontinuu vývoje a že vždycky stavíme na něčem, co už tady bylo. Že tam je spousta samozřejmě slepých ulic, spousta toxických věcí, ale je tam něco, na čem prostě stavíme dál. Předci. A teď tamhle musím do rohu, nevím, jestli tam zahlídnete, tamhle z tohohle rohu. Já jsem vybral 4, jenom velmi stručně, takový ty nejrelevantnější stádia, tak jak je ten Frederic popsal a Ken Wilber a další lidi. Fáze žlutá, vždycky jsou tam nějaký přívlastky, myslím, že nejlíp funguje to ten barevný kód, jakože si to dovedeme představit. Jo? Takže žlutá, oranžová, zelená, tyrkysová, tradiční, aspirační, zelená, tyrkysová, celostní, pardon, s tím, velmi stručně zkusím, že ta žlutá tradiční, to jsou takový ty hierarchie mocenský, nadřízený, podřízený, kde musíte mít nějakou masku, jste tam, tou rolí tam jste, nejste tam, nejsou tam žádný, jako není tam prostor pro lidi. Pokud chcete nějak přežít, tak musíte vykonávat ty úkoly, musíte být poslušní a snažíte se vyhrabat někde nahoru. Je to starý zhruba 10-12 tisíc let, vzniklo to s prvníma impériama, když se člověk usadil, začal hospodařit, vzniklo soukromý vlastnictví, se soukromým vlastnictvím vznikl přebytek a s přebytkem vznikly impéria a svět, tak jako dneska známe, moderní války, všechny ty. A fascinující mi přijde, že dneska stále ještě vlastně v tomhletom režimu funguje stát. To je státní školství, zdravotnictví, církev, armáda, takový ty vlastně instituce, soudnictví, že vy se s tím musíte setkávat hodně, jo, kde vlastně máte jasně definovanou hierarchii nadřízených, podřízených, jasný kód toho, co se má dělat, co se smí, nesmí. Zhruba před 500 lety s počátkem evropské kolonizace se objevila další fáze, v které je dneska korporace, kde už ta hierarchie se začíná trošku bortit, když už jste šikovní a jste někde dole, tak už se můžete vyšvihnout, už se tam objevuje trošku osobní zodpovědnost a hlavním vlastně tady hlavním přínosem je to, že to vlastně dává řád obrovským celkům, tady ta žlutá fáze. Tady tím hlavním přínosem je, že je tady jako neuvěřitelná schopnost extrakce hodnoty, těžby. Že to je vlastně jako nejlepší stroj, který kdy člověk vynalez na to vytěžit vlastně to, co má nějakou hodnotu. Rozumíte mi? Já se k hodnotě ještě dostanu. Zhruba, nevím, druhá polovina 19. století, začalo to v Anglii, jako reakce na takový ten nejhustší industrialismus se objevila fáze rodina, pluralitní, zelená, která se snažila vyvážit takový ty jako hustý věci, vznikaly družstva tenkrát, spolky. Dneska právě z této formy fungují veškeré tyhle ty uspořádání, kde jsou lidi rovní, kde se hlasuje, snaží se hledat konsenzus, sociální firmy například. A ta Tyrkysová, o které tady mluvíme, ta se objevila až na přelomu vlastně 20. a 21. století. Je to ta vlastně poslední fáze vývoje, to dospělost, kdy se objevuje nějaký jako celostní přístup, kdy ta firma existuje na základě nějakého vyššího smyslu pro to, aby něco vyřešila, změnila, zlepšila. Lidi vevnitř fungují na bázi sebeřízení a můžou být tím, kým jsou. a je to vlastně vyžadováno, aby tam byli lidi, aby to nebyly zdroje, ale skuteční lidi se svýma silnýma a slabýma stránkama. Tak pro koho je tohle nový, velmi, pokud vás to téma zajímá, tak doporučuji podívat se do detailů, protože je to oči otevírající, je to jako skvělá optika, přes kterou se to téma dá velmi dobře pochopit. A tady jdu k tomuhle obrázku tady v rohu, tam taky máte takový složitý úhel tady. Je líto. Jenom vlastně snímek černobílej toho vlastně, co se týče svobody, vlastně s čeho jdem, kam, s tím, že si dovoluju tvrdit, že potřebujeme svobodu, aby byla ta kreativita, aby jsme se vlastně dokázali postavit problémům, kterým čelíme. Takže černobílej svět, jenom snímek s tím, že jsme v nějakém vývoji. Tenhle ten svět, já mu říkám jako na návštěvě. Jestli chodíte všichni na návštěvu, nebo chodí k vám návštěvy domů, na tom se to totiž úplně nejlíp pochopí, tak buď jste jako na návštěvě někde, to znamená, že jste poslušný, hodný, čekáte, až hostitel vám něco nabídne, možná se odvážíte si říct o záchod, ale vlastně jste takový jako hosti. A když jste v roli hostitele, tak zase víte, že musíte pečovat. Jste vlastně jakoby ten, který to tam musí jako ošéfovat. Víte, co myslím? Nevím, jestli jste někdy zažili návštěvu, kde vám řekli, hele, jako doma. A nebo vy jste někomu řekli, jako doma. Zažili jste to? Tak vidíte ten rozdíl. To znamená, tam jsme si vlastně rovní, přestože já jsem u vás doma, ale už se natolik známe, že si to můžeme dovolit. Já tam chápu ty pravidla, respektuju je, protože kdybych je nerespektoval, vy mě tu volnost nedáte. A vlastně fungujeme bez nadřízeného. Já se vlastně můžu jít vyčurat sám, vemu si bačkory, když mě zebou nohy, vemu si třeba i pivo z ledničky a je to úplně jako jiná dynamika. Takže tady mám teda někoho nad a pod. Jde o tu poslušnost, abych poslušně vykonával nějakou povinnost. Základem tady je povinnost. A vykonávám ji proto, že za to něco dostanu. Cukr, anebo můžu dostat bičem, když to nesplním. Tady jsme si teda rovní. Je to jako ve sportu, tam je to hezky vidět taky. Máme spíš každý nějakou roli, než že bychom měli pozici, která by byla mocenská. Tenhle je důležitější než tenhle. Tady jsme stejně důležitý. Jeden je v útoku, jeden je v obraně, jeden prostě to koučuje. Jde tady o zodpovědnost, aby jsme zodpovědně dostáli závazku. Protipólem, všimněte si, tohle mám pocit, že ne vždycky si umíme spojit, že základem je závazek, že já prostě podám ruku a ono to platí. Já zodpovědně vím, že to můžu slíbit, že úterý ve 3 je prostě úterý ve 3. Když bych to neuměl, tak se to drolí a vracíme se sem, protože v tomhle máme ten výcvik tady 10 000 let. A co mi přijde ještě další, jako aha, velký, že motivace je tady vnitřní. Já tady funguju, protože mi to dává smysl, můžu spolu rozhodovat o tom, co, kdy, kde, jak budeme dělat a dělám to s lidma, kterými jsou blízký, máme se rádi. Tyhle ty 3 elementy jsou to, z čeho já čerpám vlastně ten vnitřní pohon. Když bychom se vrátili k tématům organizací, tak tady mluvíme o instituci, kde na prvním místě jsou produkty, procesy, kontrola, je to vlastně odličtěný, lidi tam jsou zdroje, celý to funguje jako stroj hezky namazaných koleček, lidi jsou tam oddělení v odděleních, to je hezky slyšet v těch slovech taky, je tam oddělení lidských zdrojů, jehož úkolem je oddělovat lidi do oddělení a ty lidi jsou tam v útvarech a v divizích, slyšíte ty slova? Militaristicky, úplně, je tam spousta takových vlastně jako slov, přes který pochopíte, jak to funguje. Tady je to na prvním místě. Samozřejmě, že jsou tady, pokud to má být biznis, tak tady samozřejmě taky musí být produkty, procesy a nějaká reflexe. Ale na prvním místě je tady ten sdílený smysl, sdílený hodnoty a nějaký rituály, který z nás dělají smečku, komunitu. Máme tady něco lidsky společného. A dohromady to funguje jako organismus. My jsme tady vlastně mluvili, Donum Felix, je třeba, kdo znáte Sudbury školy. To je pro mě nádherný třeba příklad. Kdo je znáte? Nebo kdo ne, abych věděl. Sudbury školy, to jsou školy, kde vlastně máte v zásadě 2 pravidla, v takový to jako ultra Sudbury. Pokud chcete být součástí, musíte tam nějak jako přijít v ten čas dohodnutý a můžete si tam dělat, co chcete, za předpokladu, že nenarušujete práva ostatních. Nejsou tam předměty, nejsou tam učitelé, děti si vlastně můžou dělat de facto, co chtějí. A tam, když přijdete, tak máte pocit takovýho vlastně jako, že se z tohohle světa, když přijdete, tak se nemáte čeho chytit, takový vlastně jako chaos. Říkáte, tyhle, co to je tyhle, tak děti se tam povalujou a lítají a lezou a dva si povídají a nějaký se perou. Ale když se tam delší dobu, nebo když vám to někdo vysvětlí, tak najednou zjistíte, že tam je neuvěřitelný systém zatím. Ale je úplně jiný, než na co jsme zvyklí. Úplně. Tak jenom vlastně takový jako snímek, který věřím, že když si tohleto zvědomíme, tak se taky nám to může pomoct v posunu, v tom evolučním, když si to, protože víte co, když je něco moc častý, lidská mysl to vyhodnotí jako normální je neviditelný, takže nám to vlastně ani nepřijde. No. Nebo musíte být takovej pošuk jako já, že mě třeba já přijdu do toho žlutého světa a opět mě tak bolí břicho. Včera jsem byl s dcerou u doktora třeba a teď mě tam nutili vzít si náhubek. Tak já jsem říkal, že já to nenosím, nemám žádný respirační onemocnění. A sestřička to slyšela blbě a teď vyběhla paní doktorka a říká, kde je ten tatínek s tím respiračním onemocněním? To si musíte vzít, tady jsou onkologičtí pacienti. No. A teď ty zákazy, příkazy, chcete se jít vyčurat, to je veřejný normálně zdravotnický středisko. Přijdete, jdete, já nevím, 100 metrů na záchod, zjistíte, že to je zamklý. Tak se musíte vrátit a poníženě tam před celou vlastně jako čekárnou, nezlobte se, třeba vyčurat, dáte mi klíč, tak zase jdete nazpátek. Tak tyhle ty jako modely patří vlastně do toho levýho světa a nám přijdou vlastně normální, protože je to tak jako častý. Tak. Jedeme dál? Fůj dobrý. Není vám vedro? Když tak bychom mohli strčit ještě do dveří. Tak, jdu malinko na operační systém teďka. To je takový to, jak jsem říkal, že bych vylez z té organizace malinko vejš v úroveň. Vysvětlím proč. Na metafoře tohodle. Firma je jako apka. To je jako WhatsApp, jako mapy, jako apka na Uber, na Spotify. S tím všichni to máte, že jo? Nebo možná někdo máte ten, nebo komp. Tak víte, že apky fungují o to líp, o co líp vám funguje operační systém. Pokud mě se teďka stalo, mám asi 7-8 let starý Apple a už se mi tam vlastně, už je tak starý, že si nejsem schopný stáhnout další iOS, ten operační systém. A už vlastně mi přestávají fungovat ty apky jednotlivý. Už prostě, už se nedostanu tam, prostě kleká mi to, už musím jít jako do Firefoxu. Safari už mi prostě nefunguje. Takže je tady určitý operační systém, jmenuje se kapitalismus, který určuje to, jak firma funguje. A je to operační systém, vy znáte se, víte, co to je? Já ne moc, já jenom vím, že to existuje a vím, že jsou nějaký verze a vím, že když není ta správná verze, tak nefungují apky. To je zhruba tak jako, co vím. Moje zkušenost, co se týče společenského operačního systému, kapitalismu, je dost podobná, že obzvlášť v postkomunistické zemi, vlastně když se s kritickým podtónem řekne kapitalismus, tak vám řeknou komouš! A vlastně veškerá diskuze končí. Vlastně neexistuje diskuze o kapitalismu prakticky. Existuje na okrajích někde. Různých jako. Ale myslím si, že pokud nepochopíme nebo nechápeme, jak to funguje, tak spoustu věcí ve firmě nemůžeme chápat. Takže já tady mám s dovolením 3 věci, které jsem chtěl říct k tomu. Jinak jsem o tom mluvil v fix různých přednáškách, je to někde na YouTube, tak jenom 3 takový vlastně jednoduchý. Když si mi to tady furt padá, koukejte. Sakra. No nic. Já si tady jenom vytáhnu čistý. První je dortový model ekonomiky, což je vlastně, když to zase vztáhnu tady k tomu, dospělej náhled na ekonomiku. My dneska, když se řekne ekonomika, tak ekonomika je to, co se vyměňuje za peníze v zásadě. Ten dortový model, Hazel Henderson to definovala, tak podle toho vidíte, že existuje trh, což je to, co my dneska považujeme za ekonomiku, pak existuje, ona tomu říká ekonomika lásky, kam spadá veškerá svépomoc, výpomoc, dobrovolnictví, všechno, co si dělají lidi sami v rámci rodin, sousedských komunit, klubů, všechno vlastně, co probíhá bezpeněžně a že toho je jako hromada. a pak je ekonomika přírody. Takže ekonomika, jenom co je ekonomika, není to jenom vydělat a koupit a víc. Je to daleko širší. A bejvalo, když se podíváte do lidské historie, tak vlastně tohle to bejvalo maličký a vlastně to není tak dávno, co tohle prakticky u většiny obyvatel planety neexistovalo. Vlastně existovaly jenom tyhle dvě úrovně. Tak, pak je tady ekonomická hodnota, to už jsem říkal, to jsem taky, jestli bude rozumět. Myslím si, že to je jeden ze základů pochopení právě ekonomiky. Co to je? Je v zásadě dvojitá, nebo dvojí, tamhle to mám napsaný. Užitná, což je cokoliv, co má pro člověka užitek, a pak směnná, což je cokoliv, co se dá směnit za peníze. Užitná, směnná. Hodnota, z toho slova plyne, že to je prostě pro mě hodnotný. A ještě se k tomu vrátím. A třetí, to znamená celostní pohled na ekonomiku, hodnota, a třetí je komodifikace, což je základní princip kapitalismu, kterým je to, že se snaží užitnou hodnotu přeměnit ve směnnou. To znamená to, co si lidi rádi a vlastně od nepaměti dělali sami, tak se snaží přeměnit na zboží, který se dá prodat za peníze. To je vlastně základní snaha kapitalismu, to je podstata. Potíž je v tom, že čím dál to jde, a my jsme jedna z velmi zkomodifikovaných částí světa, tak se stáváme závislí na nakupování. My už si nejsme schopní u spousty oblastí života zajistit ty potřeby jinak, než tím, že si to budeme koupit. A to často k těm velikým firmám, protože ty malí už nejsou, jak už jsem zmiňoval. A teď je tam spousta vlastně důsledků, o kterých bychom se měli bavit, který ovlivňují každýho z nás, protože čím víc musíte nakupovat, tím víc vás to tlačí do námezní práce, tím víc musíte vydělávat. Čím víc musíte vydělávat, tím víc musíte odjíždět z domova, protože většina z nás nepracuje dneska, že by slezla z prvního patra dolů a někde si otevřela tam dílnu nebo šla někde na pole. Prostě odjíždíme někam pryč. Čím víc odjíždíme, tím míň šance, že poznáme sousedy, čím míň poznáme sousedy, tím míň máme šanci na rozvinout vlastně tu nefinanční ekonomiku. Takže komodifikace vlastně likviduje spoustu statků, který mají pro lidi vlastně obrovskou užitnou hodnotu, jako je ta svépomoc, výpomoc, soběstačnost, dobrovolnictví, likvidujete vazby mezi lidma, likvidujete vazby člověka k místu. A teď schválně tečka, jestli mi bude rozumět tady. Nazval jsem to dva světy, velmi zase černobílým, aby bylo zřejmo, že já můžu se svojí firmou jít buď na volný trh, anebo na komunitní. Na tom komunitním jde o uspokojení potřeb vlastně všech zúčastněných, to znamená, jde o užitnou hodnotu. A hlavním principem na tom komunitním trhu je to, co známe z rodiny nebo z nějakých přátelských vlastně jako svazků, kdy já dám a předpokládám, že dostanu. Příklad z našeho života, i když jsem tady, to znamená, že je to za peníze, tak my třeba kupujeme jídlo od Miloše Kůrky, to je sedlák. Kupujeme to za peníze, ale kupujeme to proto, že tam máme nějaký sdílený smysl. Je to biozelinář, je lokální, dělá to nějakým způsobem, který je nám vlastní. My mu platíme peníze, které pro něj jsou fajn, pro nás je to dostupný, to znamená, že ty peníze jsou nějakým vlastně prostředkem, ale fungujeme z jiného důvodu, než kdyby jsme šli do Bily, kam bychom šli, aby jsme tam vychytali nějaký akce, aby jsme to měli co nejlevnější a zároveň nějak prostě maximalizovali užitek. Na druhé straně Byla, ta se nám to snaží nějak různě akce, sleva, 2 za 5 a takže oni se snaží maximalizovat užitek, já se snažím maximalizovat užitek a ve finále se nějak zmanipulujeme a nějak to tam vlastně jako dopadne. Ale není tam nic společného. Je to anonymní, neznáme se tam. A cílem tady je extrakce. Cílem Byly a vlastně všech těch, kteří jdou na takzvaný volný trh, je extrahovat tu hodnotu. To znamená tu užitnou převrátit na tu směnou. Tak, aby bylo víc a víc. Rozumíte mi, nebo ne? Vytěžit je možná lepší slovo. Takže jenom chci říct, černo-bílej svět kde tady je to reciproční, tady jde o extrakci. Přijde mi, že se otevírají oči, když začneme vidět ten rozdíl. Když pochopíme, že vlastně kupujeme od někoho, kdo nás chce vytěžit. A ono, je tam spousta marketingu líbivých dneska. Ten marketing je neuvěřitelná a PR a různý tyhle ty propagandičky. 8 let jsem v tom pracoval, tak vím, co to dokáže. Jo, že vlastně až po nějakém čase vám dojde, že vás chtějí vojet. A máte pocit, že vlastně jste získali úplně nejlepší díl, ale prostě koupíte si byt třeba za 12 let se vám rozpadne a teďka vlastně zjistíte, že teď case našich sousedů, jo, že už vlastně záruky vypršely, aha, 10 milionů to stojí, 10 milionů, je nás 20 na to, tak se složíme, no dobrý, no tak jo. Tak vlastně je to oči otevírající, když vlastně tohle pochopíte. A no, tak růžová a zelená třeba, možná. Jenom jakoby tečka tady k tomu. Prostě, že jsme se tady sešli nad apkou a je tady operační systém, který má obrovský vliv na to, jak fungujeme. Tak potom 6. Potom je tady mytologie. Nechce mi někdo pomoct? Cože? Mám. Já to pověsím. Mám to přilepit, myslíš? Tak nedechejte, prosím vás, nebo nefoukejte nějak moc. Mytologie to je o tom, minule tady na té práci jsme se bavili o tom, že jsme relativně bezvýznamný druh někde z prostředka potravinové pyramidy. Že dlouhou dobu jsme byli vlastně někde ve prostředku, žrali nás ty velký zvířata, my jsme se živili těma malejma, až došlo k jednomu vývojovému skoku, kterým bylo 65 000–70 000 let nazpátek vynález řeči a s ní schopnost vyprávět příběhy. Příběhům naslouchat, příběhům věřit a kolem příběhů se srocovat s ostatníma příslušníkama našeho druhu, který osobně neznáme. To vlastně způsobilo to, že jsme dneska schopní vytvářet, že, miliarda Číňanů, nebo kolik lidí věřilo komunismu svýho času, že, kolik lidí věřilo fašismu, kolik máte křesťanů, kolik máte hinduistů a vlastně se neznají. Ale je tam nějaký příběh, který se vypráví, kolem kterého jsme se srotili. Takže vlastně příběhy jsou tím, co utváří náš svět. A pokud chceme pochopit, jak funguje společnost, jak funguje firma, tak potřebujeme pochopit ty základní příběhy, které se tam někde jako vyprávějí. A já tady mám... Počkej, to opatrně, jo? A to se nespadne. Otočím. No, dobře. Tady jsem se snažil napsat ty spodní patra, zisk a zábava a 3 základní příběhy, které se tam vyprávějí, kterým my tam věříme. A tady jsem napsal ty vyšší vývojové fáze, smysl spirituální, zelená, Tyrkysová. A zase jsem tady napsal 3 vlastně jiný příběhy, kterým se tady věří. Takže tady to hlavní, to první, čemu se věří, je to, že jsme jeden od druhého oddělený, že jsme oddělený od přírody, že vidíte to krásně vlastně na veškerým, jak se dneska říká moderně, fosilním průmyslu, že příroda je vlastně bezedná lednice, z které si můžeme kdykoliv cokoliv vzít a bezednej odpadkový koš, kam si dát cokoliv vyhodit. A všechno je vlastně oddělené v hezkých odděleních, ve škatulkách. Když se podíváte do zdravotnického systému, tam je to hezky vidět, jak je tělo vlastně jako rozdělené. Škola, prvňáčci, druháčci, třeťáčci, zeměpis, dějepis, historie. Všechno je vlastně ve škatulkách oddělené. Když jdete vývojově vejš a dál, tak zjistíte, že to je mýtus, že to je blbost, že to je lež, že jsme všichni vzájemně propojení, že příroda není zdroj, ale matka. Je to to, z čeho jsme vzešli. Hezky se to dá pochopit třeba na těch miliardách mikrobů, který máme tady někde a vlastně všude jinde, bez kterých bychom byli všichni mrtví, že vlastně se zjišťuje dneska, že to je náš imunitní systém. Zjišťuje se, jak vlastně spolu komunikují stromy a houby a jak vlastně je to všechno provázané. A že když jeden druh churaví, tak vlastně to celý začne sypat. Když jdete dál, tak tady věří tomu, že člověk je na sebe zaměřený, racionální druh, jehož smyslem života je maximalizace jeho vlastního užitku. Homo economicus se tomu říká, učí se to na ekonomických fakultách, normálně úplně běžně. A je to to, čemu se věří, s tím ale, že věda, výzkum postoupil tak daleko, že my víme, že jsme přeci jenom homo sapiens, jak si občas jako říkáme, ale nevíme úplně, co to znamená, ve vztahu k homo economicus. Homo sapiens je člověk solidární, spolupracující. Hezky to zase bylo vidět začátek covidu, jak všichni šili roušky, začala válka na Ukrajině, všichni pomáhali. Je to vidět, když nám teče do bot, jak moc vlastně jsme homo sapiens. Že to je něco úplně jiného. Jak moc si vlastně uvědomujeme to, že nás nejvíc naplňuje, když můžeme fungovat spolu a dělat jeden pro druhýho vlastně věci, které jsou druhým užiteční. Tady se věří v nutnost ekonomického růstu. Tady se věří v to, že to znamená maximalizaci směnné hodnoty, to znamená transfer tý užitný v tu směnou, aby to furt pěkně rostlo, protože když by to přestalo růst, tak to klekne. Tady se věří v to, že bychom měli zajistit dobrý život všem, a to nejenom lidem, ale vlastně všemu živému, co obývá planetu. A tady mi přijde hrozně zajímavý a důležitý, mluví tady o tom lidi z nerůstového hnutí, jestli to někdo sledujete, tak hrozně hezky mluví o důsledcích, destruktivních důsledcích toho slepého, dneska už zeleného, on už je namalovaný na zeleno dneska, jakože prostě se věří, že ekonomický růst je možný a že oddělíme materiálovou spotřebu a emise, že to jako jde, říká se mu decoupling, nejde, je to zase jeden z mýtů. A zjistíte, že čím víc je tady toho, tím víc je komodifikace, to znamená konzumu, tím víc narůstají nerovnosti, tím víc kolabuje planeta, tím víc nám kolabuje demokracie, protože velký biznis si kupuje demokracii, a tím víc nám zvětšují velký a krachují malý, to znamená oligopolizace. To je všechny ty problémy, které vlastně řešíme, mají kořen tady, v tomhletom, v těch vlastně starých příbězích. Co my potřebujeme? Posunout se v evoluci, prostě dál. Tolik k mytologii. A teďka poslední praktická věc, kterou je anatomie svobody, nebo svobodné firmy, a to už je taková ta praktická věc. Sjedu to, budete na tom mít ještě firm, to už je takový jako pěkný, praktický trošku i. Nebo někdo potřebujete si odskočit. Je to tady. Je to 10 principů, které, jak jsem říkal, jsou krásně aplikovatelné na rodinu, na partnerské vztahy. Mám to od Tracy Fentonová, se jmenuje World Blue, v dobách svobody v práci, 2010-2011 jsme spolupracovali, tak jsme to vlastně od nich tak jako adaptovali. A hodně jsme s tím pracovali. Je to taková, řekl bych, optika, přes kterou vlastně můžete pochopit, co v té firmě by mělo být. Jsou to jako kousíčky pucle, že když vám jeden chybí, tak to prostě nefunguje. A zkusím to s dovolením sjet velmi, velmi jednoduše. Tak začíná to smyslem a vizí, což tady vidíte nahoře, jo, poslání, mise, to je všechno vlastně o tom, proč. Proč je vlastně ta první otázka, kterou bychom si všichni, kdo jsme v nějaké organizaci, měli pokládat jako první. Je to ten hlavní zdroj magnetismu. Možná jste si všimli, že pokud chcete vydělat prachy, spolehlivě přitáhnete lidi, kteří chtějí vydělat prachy. A že když budete chtít změnit svět, přitáhnete podobný blázny. Budete chtít vyřešit chudobu, přijdou lidi, kteří to taky pálí. Budete chtít vyřešit domácí násilí, biopotraviny, krajinu, tak prostě přijdou lidi, kteří to mají stejně. Proto je ale nutný sáhnout do sebe, napojit se na sebe a cítit, co vás to volá, povolání, kam vás kdo posílá. To je vlastně, to začíná všechno, ryba smrdí od hlavy u toho vlastně zakladatele. Citát tady mám: společně sdílený jasný smysl funguje jako neviditelné vedení. Mary Parker Follettová, americká filozofka. Jo, že vlastně vám to vyřeší spoustu věcí, i co se týče té vnitřní organizace. Čím silnější je ten smysl. My tady máme stejný logo, jsem si všiml. Oni mají teďka tohle, všimli jste si? Patagonia, kdo tu firmu znáte, tak ty měli od začátku, relativně od začátku, takový pěkný jako vyrábět výrobky nejvyšší kvality. Nevím, jak to přesně bylo, byly tam 3 levely, přispívat ke změně a nedělat zbytečnou škodu. A jak se to vlastně celý začalo teďka jako zrychlovat s kolapsem planety, tak vlastně vyhlásili, že cokoliv dělají, tak dělají proto, aby přispěli k záchraně planety. Vidíte, je to tam napsané, nebo co tam, já ani nevím. Myslím, že to tam bylo. Což mi přijde fascinující, teda příběh Patagonie. Je to samozřejmě, že jo, země globálního světa, můžeme diskutovat o tom, jestli byl dobrý, jestli to je model pro všechny, ale tohle tričko stálo $50. A vy si to tričko koupíte, protože jste se napojili na ten smysl. A vlastně vám to dává smysl a vlastně jako chcete jako si koupit tričko. Jak vlastně jako mocný to je. Důležitý je, aby to bylo skutečný. Ono se může stát, a u těch velikých firm se to často stává, že je to nabarvený hovno na nějakou barvu a vy vlastně zjistíte, že to tam vlastně smrdí a že jste se nechali vodit za nos. No. Problém je, jak už jsme se tady o tom s někým bavili, u veřejně obchodovatelných firm je smysl zadaný. Tam se nedá vlastně u korporací. Korporace je vývojový stádium, který existuje proto, aby maximalizovali zisk pro vlastníky, je to legislativou předepsaný, takže jakýkoliv jejich vize a mise, když se podíváte na jejich weby, tak to jsou jako marketingové vlastně jako snahy, ale není to skutečný. Obvykle vize nejčastěji přichází od zakladatele nebo zakladatelů, který jejichž úlohou je postarat se o to, aby ta vize se stala součástí pak té organizace, anebo aby se ta organizace transformovala někam jinam. No a můžeme nějaký co se díváte? Vy jste jo. Tak nesouhlasně, nebo? Ale ne, ne. Se na vás usmívám, vy řeknete, že nesouhlasně. Ne, já jenom jako jsem se jako ujišťuju. Nejenom přemýšlím, že tady mám u všeho nějaký jako příklady, možná to jenom jako sjedu a pak se můžeme v debatě k tomu dostat. Dialog naslouchání. Tady je monolog. Tady jsou ty chytrý a ty míň chytrý, tyhle ty mají za úkol vykonávat to, co ty chytrý vymysleli a jede se monolog. Nějak moc jako se nezajímáte o to, co chtějí říct. Tady to hodně stojí na schopnosti naslouchat a rozumět, na schopnosti vyjádřit myšlenku, na schopnosti prezentovat, konverzovat. Jsou tam dovednosti, které nevím jak vás, mě to neučili ve škole. Já se to horko těžko, učí se to dneska děcka v těch alternativních školách, ale já jsem se to horko těžko musel učit až na korporátních školeních a pak až vlastně takhle, jako když jsem vyrazil z kůží na trh. Možná takový dvě malé hry. Rozlídněte se teďka po místnosti tady, po ostatních. Ať jenom nemluvím. Vidíte? A teďka zavřete oči. A zkuste na rukách, na prstech. Jestli budete potřebovat jednu ruku, tak zvedněte jednu, jestli budete potřebovat dvě, tak kolik lidí tady v místnosti má brýle? A kdo to máte zvedlý, tak se podívejte. Já vidím 9, 10 vidím. Šimon ještě, promiň. 10 a teď byly 2, 3, 5... Jak málo si vlastně jako, zkuste ještě zavřít? Kolik lidí tady má na sobě něco červeného? A zase, kdo máte ty prsty, tak už se podívejte. Od 1 po 6. Já bych si myslel, že tak 3 třeba mají červený. Tady si prosím vás rozdejte šmírák, každý, abyste měli jeden šmírák. Jestli můžete rychle. To je moje příprava jinak na dnešek. Level 1. Vůbec nečtěte, co tam je, jenom si to vemte. Máte? Máte všichni? Zbylo vám něco? Takhle ještě. Chcete? Máte všichni? Dělejte, co budu říkat. Zohněte papír. Budeme ho trhat, tak to házejte někde, aby jsme tady možná někde na kupičku svoji, ať neděláme, anebo to pak zameteme nějak. Takže zvohněte ten papír, jak jsem říkal, utrhněte pravý horní roh, pak zvohněte znovu pak utrhněte horní levý roh, pak to znovu zohněte, pravý dolní roh utrhněte, pak naposledy zohněte a levý dolní roh utrhněte. Jestli to ještě půjde. My co máme ten tvrdý, tak jo, jde to. A pak to roztáhněte a mrkněte, jestli má někdo stejný díry. Nemá. I kdyby měl někdo stejný design, tak stejně ty díry budou jinačí. Co se tím snažím říct, jenom tady k tématu dialog a naslouchání, je, jak moc si uvědomujeme. Já si tohle potřebuji připomínat třeba, že vlastně z toho všeho, co se kolem mě děje, já vím velký kulový. Tady demonstrováno na těch brejlích a červený barvě. A z toho, co teda jako pochytám, z toho mála, tak vlastně to vidím takhle nějak. A teď vy to vidíte takhle. Každý vlastně má svý díry. Takže je vlastně zázrak, že si porozumíme občas. Spíš nedorozumění je normou, že jo. A tohle mně přijde, já nevím, v partnerském vztahu třeba si tohle připomínat obden bychom měli. Jo, že to jsou občas takový dohady, že Maria. No. Tak a teďka je to tak, že každý něco víme, nebo je tady někdo, kdo nic neví? Je tady, každý něco ví? Že jo. Co se stane, když začneme se dozvídat? Číst, studovat, pozorovat, to vědění se nám začne zvětšovat. Co se stane s nevěděním? Zvětší se nebo zmenší? Určitě? Jo? Jak se změní moje chování? Od Tomáše, který viděl velký kulový, od Tomáše, který ví trošku větší kulový. Tady já jsem chytrej jak mistr světa a moleta. Na všechno mám názor, všechno jako vám vysvětlím. Tady najednou mám víc otázek, tady zvídám, zajímám se, je tam víc pokory, začínám se ptát. Potíž s naším školským systémem je, kdo jste tím prošli, tak možná si vzpomenete, že se nám snaží sugerovat, že musíme vědět. Myslíš nebo víš? No? Myslet znamená hovno vědět. Žák 4. třídy by měl vědět. Žák 8. třídy by měl vědět. Já nevím, co všechno. Pane řidič, to byste měl vědět. My musíme vědět. A tak dlouho nám to říkají, že vlastně sami sebe doblbneme a máme pocit, že víme všechno. A vlastně nemáme vůbec žádný zájem o toho naslouchat, protože všechno víme. A to je vlastně konec tady proto. To můžete fungovat vlastně v pyramidě. To jsou jenom takový vlastně jako tři takové jako hry pro uvědomění si, jak důležitý tohle to je. A jak vlastně je to jiný modus, než v kterým jsme byli vychovaní. My co jsme prošli tradičním školním systémem a vlastně celá společnost je stále ještě nastavená na monolog, že jo? Že vlastně státní úředníci nám říkají, a doktoři nám říkají, a soudci nám říkají, a všichni nám něco říkají a my vlastně máme jako vykonávat. Tak, 3, fair play a důstojnost. Fair play je vidět, myslím, potřeba férovosti, potřeba, aby to bylo fair, ne stejný, ale fair, tak myslím, že je hodně dobře vidět na malých dětech. Naše malá Valentína, když jí byly 2 roky, tak to není fair, to není fair, to není fair, to byla hlavní věta, kterou vykřikovala, protože segra měla něco jako jinýho, měla lepší hrníček, to není fair. Když mrknete na volný trh, jdeme do firmy, tak existuje něco, čemu se říká CEO to employee ratio, odměna generálního ředitele ve vztahu k zaměstnanci. Ve Fortune 500, v těch největších firmách, za rok 2021 generální ředitel bral 324-násobek mediánové odměny zaměstnance. Výzkumy, které zkoumají lidskou přirozenost, pocity férovosti, spravedlnosti a tak dále, říkají, že ten poměr by měl být, hádejte kolik? 5:1 já se dobral. 2:1 to možná, víš co, zase jako, hele, on je hodně důležitý, riziko, tohle to všechno, tak jako moc to zaslouží tu 5, ale 2 možná ne. Největší, za rok to mění samozřejmě, podle toho, jak si vyplatí ty hlavouní odměny, ale Amazon za rok 2021, CEO Amazonu 6474 násobek odměny nejníž placeného zaměstnance. Tak se pak divte, že jsou lidi tady. že jsou vlastně jako odpojení, že hákujou, že nejsou na žádný misi, přestože tam ta mise je nádherná, popsaná. Tak a pak je tady fair play, důstojnost. Je o potřebě vlastně důstojnosti, kde, jak jsme vychovaní v těch hierarchiích a jsme zvyklí na to, že jsou nadřízený a podřízený, tak je to často vlastně o symbolech, že vy na určitých zevních znacích poznáte, že to je šéf. Když přijdete do firmy, tak on má kancel někde nahoře s hezkým výhledem, podřízený někde ve sklepě bez okna třeba, jo, tenhle ten má obrovský auto, tenhle ten jezdí sockou, tenhle ten má rozhodovací práva, tenhle ten nerozhoduje nic, musí se nechat všechno schvalovat, tenhle má právo na všechny informace, většinou tam je pán, tady je paní, to je hezky vidět na těch jako velikých firmách. A pokud chcete zase se posunout v tomhletom a dostát tomhletomu principu, tak velmi snadný je vlastně snížit se, teď mluvím k lídrům, snížit se vlastně k těm podřízeným. A to třeba tím, že se začnete zbavovat těch zevních vlastně prvků. Takhle, když jsme dělali třeba s Etneterou, to byla taková firma v rámci toho hnutí Svoboda v práci, tak ty první, co udělali, tak bylo, že zrušili vyhrazený parkoviště pro ředitele. A pak začali rušit různý jiné blbosti a vlastně ten leadership začal být daleko víc neformální, než to, že byl člověk namalovaný. Zrušili organigramy. Organigramy jsou vlastně nejhorší, že jste namalovaný někde a hned je vidět, jako, že jste nahoře a že máte pod sebou ty lidi a budgety a tohleto. Tak to, jo, to jsou všechno věci, co pokud byste chtěli jít touhletou cestou, tak je třeba je vyházet. Dress code, že jo, takový ty nařízený vlastně středověký věci, jakože prostě lidem nařizujete v roce 2023, co smějí a nesmějí nosit. Jo, takový legrační dovolená je taky jako hezký termín. Propustka, ještě dneska existuje propustka. Poslouchejte to, jo, na ty slova, že jako... propouštím tady. No. Problém s těma nerovnostma je vlastně, jak jsem říkal, lidi se vlastně odpojujou. Ten pocit nespravedlnosti, nedůstojnosti, znamená to, že já se prostě odpojím. A pokud už tam teda jako se rozhodnu vydržet, tak tam hákuju, vydělám si tam ty prachy, něco si ukradnu, pokud to jde. To se za socialismu hodně dělalo, ještě se to dělá, že když máte pocit, že vás vojíždějí, tak si odnášíte záchodový papír, odsypáváte kancelářské sponky, odsypáváte kafe a nějak si to vlastně jako kompenzujete. Takhle, někdo v malém, někdo ve velkém. A to jsou příběhy, když jsem se tomu hodně věnoval, to jsou příběhy, co slyšíte od podnikatelů, jak jim lidi jako přes plot v noci přehazují různý jako tam materiály stavební. A transparentnost. Transparentnost je klíčová, transparentnost ve smyslu toho, že lidi vidějí vlastně to rozhodování, že mají informace, je to důležitý pro to, aby mohli spolu rozhodovat. Nevím, jestli jste viděli Kněz je poděs, film. To bylo o knězovi, který oddal lidi jenom tehdy, když prošli některýma jejich zkouškama. A jedna zkoušek byla, že nevěstu posadil se zavázanýma očima za volant a ženich ji musel navigovat tím, že ji jako říká, kam má jet. Tak si představte, že máte zavázaný oči a máte vlastně jako řídit auto. To prostě nejde. Takže pokud máte spolu rozhodovat o tom, jak funguje firma, musíme mít informace. No. A teďka je otázka samozřejmě, spousta otázek vždycky, jako co zveřejnit a jak, co nezveřejnit, komu, jak postupně, že zažil jsem firmy, které se rozhodly do toho jít a vlastně se jim to rozpadlo, jo, že lidi na to musí být připraveni. Tak, zodpovědnost, o tom jsme mluvili tady, to je schopnost dostát tomu závazku, je to mimochodem teda krásné slovo, vidíte ten kořen tam, já to nebudu psát. Vidíte, je to odpověď vlastně na potřeby ostatních. Krásné slovo je taky spolehnout. Dělali jste takový ty manažerský pády důvěry někdo? Jak jeden padá, druhý ho tam chytá. Tak já padám jenom, když se můžu spolehnout. To znamená, když to slovo platí. Obecně tenhle ten systém je postavený, asi jste si všimli, na důvěře. Jo, není to na kontrole, na strachu, ale že si prostě důvěřujeme. A důvěřujeme si jenom tehdy, když podání ruky platí, když to, že to dodáte ve 3 v úterý, znamená, že to dodáte v úterý ve 14:58, ale ne 15:01. To prostě je základ. Hrozně důležitý je tady rozlišovat cochcárnu a zodpovědnost. že to není o tom, že si každý dělá, co chce, ale že prostě je tam nějaký systém a pravidla, ač velmi svobodnej. Myslím, že je důležitý nedělat věci za druhý. Myslím si, že je důležitý být velmi důslednej v trvání na pravidlech a netolerovat vlastně nedodávání. Že pokud se stane, že někdo nedodá, tak je důležitý to nenechat být, ale nějak to zverbalizovat. A pak jsme měli vždycky pravidlo, říkali jsme tomu, myslím, že Kalousek to tady zavedl, 3x a dost. Jakože prostě někdo 3x nedodal, tak je potřeba už vlastně jako zasednout a hovořit a říct si, co teda s tím, protože to už vlastně jako, kdo pracujete v tomhle svobodném kontextu, tak víte, jak je to náročný, když tam máte člověka, který vám jede mrtvýho brouka, nebo slíbí a nedodá. Zažil jste to někdo? Tak to je jako peklo, to nechcete. Tak, jednotlivě a společně je vyvažování důrazu mezi tím, jak moc pracujete na sounáležitosti, aby člověk cítil, že je součástí té firmy a zároveň, aby se nestal bezejmenným zaměstnancem, ale aby zůstal tím, kým je. Tady jsme zažili takový hezký rituál v Zaposu, kam když přijde nováček, nebo my tenkrát jsme byli návštěva, tak vás posadí do takového trůnu, kde je napsaný Zapos Family. Vy si sednete na trůn a stáváte se členem Zaposí rodiny, zároveň vám dají na hlavu nějakou královskou, jak se to jmenuje, korunu, žezlo a řeknou vám, že stále zůstáváte králem nebo královnou svého života, přestože jste se stali součástí rodiny. Rozumíte mi? Že prostě tam musí být balanc. A vidíte to pak v praxi v té firmě, že vlastně ty lidi si můžou psát svý blogy, můžou vystupovat svým jménem. Není to jako anonymní zaměstnanec, který si nechává všechno schvalovat u nějakého PRisty. Myslím, že hezký příklad u nás z velkého biznisu je Tomáš Sedláček, zaměstnanec ČSOB, nevím, jestli ještě je, ale dlouhou dobu to měl někde napsaný, který zároveň vlastně jede knížky, jede přednášky, jede články, jede si sám za sebe. Takže on je ČSOB a zároveň ale je Sedláček. Tak nějak je potřeba prostě tyhle ty věci balancovat. Tak, pak je tady integrita, což je opravdovost. To jest to, že vlastně soulad slov a činů, že člověk nebo firma, organizace dělá to, co říká. Jo, že představte si, myslím, že na tom se to dá pochopit, když bych se vás teďka zeptal, jak se mám tvářit, kdybyste mi něco poradili, tak já bych se tak tvářil. A co mám říkat? Já bych to teda začal říkat. Tak by to bylo divný a vlastně bychom se tomu chvilku smáli a pak bychom šli domů radši, protože by to bylo protivný. Takhle funguje typická dnešní firma. Marketingový výzkum zjistí, o co je zájem, tak se to udělá. Neudělá se to, v co se věří, co máme napsané v té misi, ale to, na čem se vydělá. Tak. Integrita je o ničem jiným, je to o návratu k opravdovosti. A opravdovost, k opravdovosti přicházíme, myslím si, že když dospějeme, že se napojíme na sebe. A teď to máte jako všechny ty příklady. Jo? Tadyhle často vidím firma o jednom člověku, když jdu na web, tak mám pocit, že to je nějaká korporace. Jo? Že malé firmy se vydávají za velký. Pak je spousta zbytečných krámů, které firmy dneska dělají a vydávají to za inovace. Je to inovace. Nebo spousta toxických věcí, které vlastně vydávají za zdraví. Ničení planety, dneska všechen ten jako greenwashing. Jo. Nestlé, dneska regenerativní třeba, vlastně každá korporace dneska používá všechny ty hezký slova. Plánované zastarávání, to je takový moje, jako že se vám rozpadne nějaká věc, 3 roky stará a oni vám řeknou, to si musíte, součástka už není, už se to nedělá, už děláme nový model, protože inovace. Mixer, vysavač, teď jsme řešili, jo, prostě to se nevyplatí opravit, sekačka, teď mi řekli, jo, že to si kup novou. Jo, inovace, no, maximalizace zisku vydávaná za pomoc, takový prostě spousta lži. No a ono to funguje, protože opakovaná lež se stává pravdou, že jo, to Goebbels dost hlasitě říkal, zároveň lež má krátké nohy, tak uvidíme, kam až tohle to půjde. Tak, decentralizace, už se blížím do závěru, tři poslední principy. Decentralizace je o tom, aby ta organizace byla tak malá, aby se v tom člověk vyznal. Existuje takzvané Dunbarovo číslo, to je 150 lidí, což je zhruba strop, kde se ještě jako vyznám v tom, kdo je kdo. Čím vyšší je ten počet, tím víc už potřebují do nějakých systémů, psaných kontrol a tohleto všechno. To jest, i u velkých firm, jako je Gore, což jsou takový ty, co vynalezli teflon a Gore-Tex a tyhle ty asi 10 000 zaměstnanců, tak ty vevnitř jsou maximálně 150 lidí velký. Když jim se něco rozroste, tak to rozbijou na menší jednotku autonomní. Virgin má 60-70. I velké firmy typu Apple, Google, když se podíváte dovnitř, tak ty jednotky funkční, autonomní jsou relativně malinký. Tak, pak je tu autonomie, což je možnost volby, možnost rozhodování. Tady chci zmínit sociokracii, Donum Felix, jsou tady velký propagátoři tohoto, což je způsob rozhodování, kdy hledáte míru nesouhlasu s návrhem, nebo na druhou stranu míru schopnosti žít s tím návrhem. Tak, aby lidi získali pocit, že vlastně je to jejich rozhodování. Ale jako skutečný pocit, ne nějaký jako manipulovaný. No a sociokracie jako způsob rozhodování, kdy se nehlasuje, ani se nehledá shoda, ale hledá se míra nesouhlasu s návrhem. Tak, aby se došlo k nějakému rozhodnutí, kde ty lidi budou, nebude to třeba 100%, ale řeknou jo, jasný, jako nemám lepší návrh, pojďme to udělat. A to všechno proto, že jsem napojený na nějaký vyšší smysl, chápu, že to rozhodnutí prostě se musí stát. A jenom doporučuji Donum Felix, koukal jsem dneska k ním na blog, kde to mají hezky popsaný. Sociokracie, je to nádherný, dá se to jako copy-paste vzít. Vůbec ty Sudbury školy. Tak a poslední princip je zpětná vazba reflexe, což člověk zase vidí význam tohoto principu, když řídí auto a teď jede v obci 60 a je tam 50, že většina z nás sníží tu rychlost. Že když máme zpětnou vazbu, tak vlastně korigujeme to svý chování. Takže potřebujeme vytvořit v organizaci nějaký systémy na to, jak si sednout a popovídat. Když jste moc velký, tak možná formou dotazníku, ale jak si prostě dát zpětnou vazbu. A podobně jako u těch jiných věcí je potřeba se to i naučit, protože my jsme, jak jsme hodně jako rozbitý, traumatizovaný, tak si hodně věcí máme tendenci brát osobně a neumíme zpětnou vazbu, což je to, že hodnotíte chování, tak my máme tendenci si to vlastně brát, jako že někdo hodnotí mě. Že vlastně někdo jako ubližuje mý sebehodnotě. Takže je tam spousta taky jako nutného tréninku. Tak, to je všechno. Jdu to shrnout a pojďme to probrat. Tak, říkal jsem, že se budu snažit do šířky, jenom vlastně jako představit to téma pro člověka, který by chtěl postavit firmu v souladu se svým vnitřním nastavením, obecně uznávanýma cnostma, tak aby ta organizace byla nástrojem pro společenskou změnu. Spíš po povrchu, spíš do šířky, je tam spousta detailů, na který vás můžu odkázat, to si pojďme teď říct. Svobodná nebo Tyrkysová firma, já myslím, že je úplně fuk, jak tomu budeme říkat. Je důležité, aby jsme si porozuměli. A musíme dát bacha na buzzwordy. Všimli jste si, že když se určitý slovo používá moc, tak začne smrdět, začne nám být protivný a my se přes to slovo pak k té podstatě nedostaneme. Všimli jste si tohoto jevu? Mám pocit, že se to děje teďka traumatu. Že už to spoustě lidí je tak protivný, to téma, že trauma, všichni mluví o traumatu, fuj. Tak to mi pak přijde škoda. Snažil jsem se tady říct, že to, jak firmy fungují, má obrovský každodenní dopady na každého z nás a že ta slepá skvrna v tom, jak to funguje a jaký ty dopady jsou, je obrovská. Nebavíme se o tom. A já si nějak jako přeju, aby každá takováhle sešloška, každý takovýhle video bylo příspěvkem k nějaký diskuzi, která ale se nějak jako nedaří nastartovat. mám dojem. Jsme ve fázi, kdy žijeme, a to slovo jsem tady ještě nepoužil, kdy převážila vlastně monokultura na zisk zaměřující, škody externalizující firmy nebo firma. Teď už jsem zapomněl, co jsem říkal. Ale je tady monokultura vlastně korporace s tím, že další podnikatelské modely, a že jich je nespočet, byly odsunuty na okraj, kde vlastně živořejí nebo krachují. A když se podíváte do přírody, kdo jste ze zemědělství, tak vidíte monokultura. Vidíme to vlastně v lesích, že jo? Co se dělo 2015, 18 suchý roky, kůrovec, vlastně jak to tady likviduje, decimuje. A my už dneska víme v lesích, že to musí být, že tam musí být ta diverzita, že to je základ. Na polích to ještě nevíme. Jeli jsme teď na Šumavu a všechno bylo žlutý zase. Každý rok je to žlutý. To nám ještě nedošlo. Stejně tak vlastně v lidské společnosti ta monokultura, že jo, to máte vlastně patriarchát, bílej muž, dominance, tak v tom firemním světě nám dominuje ta velká nadnárodní nebo národní korporace se všema těma vlastně devastujícíma. A když to nezastavíme, tak bude hůř, jo, jenom ono, jako je potřeba to nějak podpořit a neděje se nic systémového, co by podpořilo ty drobné místní, v čase ukotvené alternativní ekonomiky, které tak moc potřebujeme, proto aby se nám dobře žilo tam, kde bydlíme. No, a biznis je třeba, řeknu 3 cizí slova s dovolením, jenom jako vypálím, dekomodifikovat, demokratizovat a dekarbonizovat. Co je O2? Prostě z fosilní hnědý ekonomiky je potřeba jít do skutečný zelený, ale ne do té natřený na zeleno, ale do té skutečný. Ekonomickou globalizaci ve smyslu toho systému, který posiluje velký a likviduje malý, tak je potřeba vyvážit lokalizací. To znamená, že potřebujeme podporovat ty malý místní, potřebujeme se začít znovu propojovat, začít žít tam, kde bydlíme. Ekonomický růst poměřovaný HDP potřebujeme nahradit nějakýma měřítkama dobrýho života. Něčím, co prostě potřebujeme my, těch 99%, ne to, co obohacuje to 1%. A monokulturu prostě musíme nahradit polykulturou, ať už to budou místní podniky, trhy, spolkové firmy, etické banky, sociální firmy, komunitní, cokoliv, co je ukotvený v času a v místě. To je všechno, co jsem chtěl říct a pojďme ve zbytku času toho, to probrat. Já jsem se bál, že to bude ještě delší, teda, tak proto jsem tak varoval na úvod. Jo, děkuju. Jinak já jsem zapomněl představit Šimona Peštu z organizace Remíze, která nám ty sešlosti točí. Tak ho jenom takhle představuju a děkuju mu, že se to může dít. A vy, kdo jste zaplatili vstupenku, tak vám za to děkuju, protože část jde na videoprodukci. No. Já nejdřív chci poděkovat za super přednášku, protože pro mě to bylo jako hodně přínosný a hezky jsi to vysvětlila, hezky jsi to všechno jako shrnul, dávalo to skvělý smysl. A co mě zaujalo úplně nejvíc, bylo to, co jsi řekl úplně na konci, protože já jsem na to chtěl tímhle navázat, že jako pro mě osobně, já to vnímám z pohledu permakultury, což je pro mě filozofie, kterou já si žiju nebo razím, což vlastně znamená to, že se používá, na všechno, co v přírodě děláme, nebo co v životě děláme, tak používáme jako zákonnostní přírody. A my, jakoby lidi, máme pocit, že jsme jako chytřejší než ta příroda, takže děláme to pole, kde prostě tu jednu rostlinu seřadíme do řad, uděláme ten systém a myslíme si, že to je toto správný. A pak jako si uvědomíme, že to vlastně nefunguje. Aby tam ta kytka mohla, ta jedna kytka chuděra, aby tam mohla růst, tak potřebuje umělý hnojiva, pak vlastně zjistíme, že ty umělý hnojiva ničí tu půdu, že ta půda je vlastně úplně mrtvá a celý to vlastně úplně nefunguje. Přesně tak. A pak máme tu permakulturu, která je vlastně chaotická, který nerozumíme, protože vlastně ten les si roste jak chce, ty stromy jsou tam úplně vlastně nějak jinak, úplně jako každý jiný, dokonce různý druhy a nedává nám to smysl, takže v tom chaosu nechceme být a trošku se bojíme toho, že když ta struktura nebude, že to vlastně nebude fungovat, ale opak je vlastně pravdou, ten neřízený chaos je vlastně ten nejlepší systém vlastně a který dokonce nás nechá být tím, že někdo je prostě okurka, někdo je jahoda, někdo je prostě smrk a je to vlastně úplně v pořádku, protože se podporujeme navzájem. Když to ty naše systémy se z nás správně snaží dělat ty role, že všichni jsme řepka olejka prostě a absolutně to vlastně v konečné fázi nefunguje. A vojáci teď. Tak, takže já jsem chtěl jenom tohleto, že... Děkuju. Já bych chtěla jenom doplnit, nebo možná jenom oponovat, že nevěřím v neřízený chaos. Já si prostě myslím, že právě ty zákonitosti tam jsou, ale nejsou to ty zákonitosti, o kterých my si vyprávíme ty mýty, ale jsou tam ty zákonitosti, o kterých my už ty mýty dávno neznáme. Takže já jsem přesvědčená o tom, že tam ty zákonitosti jsou. Stejně jako v Donum Felix nebo v jakýkoliv jiný svobodné škole existují nějaké zákonitosti, tak si myslím, že existují i v tom zdánlivě neorganizovaném lese. Tam jsou... Přesně tak. Je to tak? Tak to i hodiny, ale já bych se určitě netrefil. Já vás zdravím, děkuju za přednášku, pro mě to bylo taky velmi přínosný. Snažím se čerpat informace z tvých stránek, akorát, že je toho vážně hodně a je to provázaný těma linkama, takže je to náročnější. Ale připomíná mi to sebeřízení, já se stýkám s lidma, nazývají se jako svobodné buňky a snaží se tu změnu společnosti udělat taky od spoda. Nepřichází tam zatím tolik shoda a tvůrčí energie, zatím hodně mluvíme a debatujeme a nesouhlasíme s někým, ale aspoň něco se děje a tam k nám jezdí z Hare Krishna Robert, který nám vyprávěl o vesmírných zákonech, který vycházejí už z věd, tisíce let starých a to dost podobně přibližovalo tady to, ty zákony sebeřízení a on nám tam popisoval i systém a školení, jak to opravdu jde udělat od spoda. A vychází to i ze slovanské kultury, kde se to nazývalo jako kopný právo a do té skupiny třeba 5-6 lidí přichází každý se svým daným problémem v daném čase. A má ta skupina nějakého koordinátora, který je schopnější jako udržovat tu skupinku, aby se bavila furt k tématu, ale pokud tam přijde někdo, že mu třeba zemřela matka, tak oni zrovna nebudou řešit, jestli budou sázet brambory. Ale ta menší skupina se shodne většinou empaticky na tom, že bude řešit někoho truchlení, někoho osobní problém, jak mu pomoct ho podpořit a že si tím prošel a podobně. A další týden se sejdou, už není potřeba řešit třeba tohle truchlení a takhle se vygeneruje, aspoň tak, jak nám to popsal a jak já jsem to navnímal, nová hierarchie samořízení, jako on tam říká, i států, i kontinentů, kde ve své podstatě od spoda se eliminuje ego. Od spoda se eliminuje člověk, který by chtěl skupinu rozvracet. Protože tady se říkalo, že není důležitá možná u něčeho vždycky shoda, ale tam jo, tam jako konsenzus je prvořadej a nekončí, a tak ještě já možná přeskakuju taky, prostě vznikne z menších skupinek schopní koordinátoři, kteří už jsou na té vyšší vrstvě. A tam, když se zase neshodnou, tak do té doby, když už je tam rozvraceč, tak ho identifikujou. A na vrchol té pyramidy se prostě skoro zákonitě žádný nemůže dostat. A tam jsou takzvaně ti moudří. Ti, kteří nemají potřebu vládnout a dál studujou třeba ty védy, aby byli schopní pomoct těm menším skupinám s problémem, se kterým si zrovna sami nevědí rady. A přišlo mi to skvělý, že to jako je možný, ale i od toho spoda, i u nás se těžko daří sejít se každý týden, vzdělávat se v tom naslouchání a dialogu a určitých samořídících pravidel, dodržovat časy, kdy by 5 koordinátorů se sešlo každý týden v úterý, je to těžší. Nechci říkat, že to nejde, ale tady ten systém toho korporátu a všeho, co musíme a platit musíme, tak nám tohle trošku ještě komplikuje. Ale chci říct, že mi přijde, že na to, jak je to starý, ty informace, takže to univerzálně platí. Tady i ty čísla kolem maximálně 150 osob, tak myslím, že tam zmiňoval, že to tam je zapsaný v těch védách. Není to čistě náhodou někde nahraný, že bys nám poslal link? Dokázal bych asi prezentaci, pokud jo. Ale Robert vlastně říká, že je lepší k tomu ta jeho jako audio doprovod. Protože jako to někde existuje? Zkusím se zeptat. Kdyby jo, tak jo. Pošli mi to na mail a já bych to dal do popisku tohohle videa taky. Určitě, no? Určitě, já mu rád řeknu. Já předám děkuju, slova, děkuju. Já jsem hodně mluvil, taky děkuju. Děkuju za slovo. Mě ještě napadlo u toho, jak se tady zmiňovala permakultura a chaos vlastně, tak já bych řekla, že to chaosem to pojmenovává vlastně někdo jakoby mimo tu permakulturu. A možná i ten chaos je jako pojmenování nějakého stavu, kdy vlastně v těch permakulturních zahradách a vlastně i v té společnosti, tam furt se jakoby vyvažujou nějaké věci, něco tam převládne, pak se to zase usměrní, přijde tam třeba jiný druh něčeho a takhle se to tam vlastně furt usměrňuje a furt tam jako můžeme to pojmenovat třeba i nějakým dialogem, který tam probíhá, který je třeba mezi lidma, že tam nikdy nebude nějaký vztah. toho, že to bude prostě dokonalý, kdo by chtěl k dokonalosti dospět vlastně. Že tam furt musíme něco jakoby vymýšlet, něco navrhovat, debatovat a že vlastně to je ten proces, to je vlastně i to hezký. Jo? To je ta cesta, to je, že jsme na té cestě, kde je to právě pěkný a dorazit do toho cíle vlastně, to už je taková nuda, se mně zdá vlastně. A no. Že ta permakulturní zahrada, kde je vlastně ta diverzita a všechno je takový jakoby živý, vytváří se tam ta kreativita, jsou tam ty nápady, jsou tam různé inspirace a tak, že to je vlastně něco jako takového životního, něco takového, co má tu šťávu. A ta monokultura, to je ta vlastně taková jako nezajímavá mrtvá věc, no. Ale to mě jenom tak napadlo právě k té permakultuře a k tomu chaosu, kde vlastně ten chaos už potom nemá tu negativní konotaci v tomhle smyslu. A tak to je taková poznámka. A potom jsem vám ještě chtěla poděkovat za tuhle přednášku a za tu energii, kterou do toho vnášíte, protože určitě nemluvím sama za sebe, že všichni tady pracujeme na něčem vlastně, o čem vy mluvíte. A když to vlastně vidíme, s jakou energií do toho jdete, tak nás to zase nabíjí k tomu, aby jsme zase dělali něco, co vlastně ten svět, co ten disent může posílit, vlastně, který tady je z toho kraje. Tak to za mě takhle. Děkuju. Navážu a je to vlastně strašně hezký téma a člověk pak se zamýšlí, jak všechno se vším jako propojený, jo? Když si tady poslechne ten vývoj, ty firmy, jak fungují společnosti. Ale pořád mi to přijde strašně jako takový jako okrajový, jo? Jakože vlastně proč to jako nedělá jako víc lidí, nebo proč takhle jako neuvažuje víc firem, víc lídrů a tak dále. Tak jenom jako vlastně navazuju na kolegyni, co je potřeba teďko, víc lidí jako seš ty, nebo jak to udělat, aby to šlo jako rychlejš, ta evoluční křivka, aby tady do toho nějakého stádia prostě jsme se postupně přirozeně dostávali jako tak nějak jako rychleji, nebo co s tím? Ale normálně. Jo, můžu jenom narychlo. A já si myslím, že od dětí asi. Že jakoby takhle vlastně plošně je šance přes děti, protože když si člověk pořídí děti, tak vlastně často mu musí dávat smysl, co dělá, jakým způsobem s nimi existuje. A pak vlastně mu musí dávat smysl i to, co dělá sám za sebe, jaký svět vlastně pomáhá spolu vytvářet. No. Já jsem byl teďka na debatě o kouknu radši ještě, protože v 7 máme být pryč, o reformě vzdělávacího systému a tam padlo to, že bavili jsme se o tom, odkud teda přijde ta změna. Od bohatých rodičů, kteří si můžou dovolit alternativní školy, nebo odkud. A vlastně se tam usnesli ty lidi, že to přijde od dětí dnešních, kteří už nedávají ten systém, který se stále víc blokujou, učitelé, učitelky většinou, že na tom základním stupni si s nimi nevědějí rady. Tak tam si myslím, že my můžeme ty děti podpořit v tom, spíš než je budeme tlačit do nějakých domácích úkolů a známek, já nevím čeho. Ale myslím si, že ta skutečná změna přijde ze sebeřízeného vzdělávání, z těch demokratických škol, že je hromada takových těch alternativních, kde ty děti vlastně povinná školní docházka, že jo, jsou manipulovaný do toho, co ty v té normální škole vlastně jsou do toho ještě jako nucený. Takže já věřím hodně právě v to sebeřízené vzdělávání, ale to bude chtít čas. Ale tahle ta otázka je geniální, no. Jako je to jako nadlouho. Já vlastně, jak se v té reformě podnikání pohybuju někdy od toho roku 2010, tak 2010 byl velký jako boom s tou svobodou v práci, hrozně jako magnetismus, ajťáci nejvíc, lidi z komunikačních agentur, takový ty jako, co pochopili to téma, jako jak si to teda v té práci udělat hezky. Jo, posunuli jsme se spolu, oni nějak hákovali a nějak cítili, že to není ono a najednou přišel někdo, kdo to pojmenoval, vydali jsme knihy, nevím, jestli jste četli, někdo Podíví na svoboda v práci, štěstí doručeno. Tak začali číst tyhle ty knihy, začali to dávat zaměstnancům, začali je nutit, aby to četli, pak je z toho zkoušeli třeba. Různě vlastně ta svoboda se aplikovala, ale bylo to celý o tom, jak si to teda udělat v té práci hezký, až třeba do toho, že ty lidi budou spolu rozhodovat, že tam nebude nutný tolik jako je kontrolovat. No ale mně pak nějak na základě nějakých mých životních událostí došlo, že jsem se splet a že je potřeba akcentovat tu zodpovědnost. A malinko jsem se posunul, začal jsem mluvit o zodpovědné firmě, ne o svobodný už. Založili jsme slušnou firmu a najednou a začal jsem se pak věnovat i tomu operačnímu systému, kdy mi docházelo, že jako aha, tyhle, tak ono to je fakt jenom apka, jo? Že když neopravíme tohle, tak tam je strop, přes který nás to jako, že ten fenomén té ekonomické globalizace fakt způsobí to, že budeme živořit. Jakože jak to chcete. Jo, prostě bezobalové obchody jsou nádherný fenomén. 2015 to vyjelo, paráda, v každém malém městě, dneska českým je bezobalový obchod. Pak přišel covid a krachujou, zavírají prostě. Rohlík najel, Volt, všechny tyhle ty jako služby. No a já jsem si vlastně přestal s jinýma reformátorama tohoto tématu rozumět, protože valná většina šla tou cestou toho z mýho pohledu, a oni by mi to samozřejmě vyvrátili, přemalovávání na zeleno, že jako musíme růst, potřebujeme technologie, jedem, čím větší, tím lepší a dělají to tak jako hezky. A já si to nemyslím. Já si myslím to, co jsem se snažil dneska představit, ale jsme v tom vlastně se Slušnou firmou ojedinělí v tomhle, nebo to není ojedinělý, blbý slovo, osamělí. Až tak, že já jsem se fakt, jako já jsem vyhořel, urval jsem se, oni mi začali říkat, že jsem hrozbou pro spolek, tak jsem prostě odešel. Protože mě už jako unavuje, jak mě furt někdo hodnotí za to, co říkám a myslím si, a jak mi říkají, že jsem komouš a marxista, jenom proto, že vlastně se snažíte něco propojit. Jo, jestli já teda něco jsem, tak já vlastně jako já chci demokracii. Jako mě by bavilo, když bych v termínu ismů, tak mě by bavilo, co tady bylo koncem 19. století a za první republiky, takový ty ideje demokratického socialismu, kdy vlastně na rozdíl od kapitalismu, což je totalitní systém, kde pár lidí vlastní výrobní prostředky, stejně jako v komunismu, to je stejný vlastně, kapitalismus a komunismus jsou v tomhle smyslu stejný, tak demokratický socialismus vlastně stojí na tom, co se začalo objevovat v té zelené fázi. To znamená na demokratickém vlastnictví, že lidi, kteří pracují, spolu vlastnějí ten podnik. A to si myslím, že je budoucnost. Ať už tomu budeme říkat jeden ismus nebo jiný ismus. A myslím si, že přes ismy se tam stejně nedostaneme, že bychom to měli říkat nějak jinak. Takže já bych na to odpověděl takhle. Ale vlastně, jo, třeba pro mě naděje, je to nerůstový hnutí, to jsou takový mladí lidi, který jako, já vždycky žasnu, když v naší mateřštině slyším ty souvislosti, jakože, že prostě to tady nikdo takhle neumí vysvětlit, jak oni. Tadeáš Žďárský, Eva Fraňková, Joška Patočka, my si je znáte, tak jestli ne, vyhledejte si je a zkuste si je poslechnout, protože je to oči otevírající. A myslím si, že oni by nám mohli pomoct. Teď měli, já nevím, jestli jsou ještě v Bruselu, teď byla, ještě představte si v tom bobrovském parlamentu, je konference Europe After Growth, myslím, nebo něco takového, že oni se o tom baví na evropské úrovni. A to je ten operační systém. To, když se posune, tak pak ty firmy se poddají. To se posune pak jako daleko rychlejc. No a moje cesta je zatím prostě na okraji, jako s malejma různě prostě, kde se snažím podporovat, vyhledávat ty prostě drobné organizace, no. Je to, co děláme se Slušnou firmou, nebo jsme dělali. Je to mravenčí práce, která vlastně nemá žádný dopad. Ale... Nebo tak mikro. Ještě já, jestli na to můžu odpovědět, co se dá dělat plošně, tak bych řekl zavedení nepodmíněného základního příjmu, což, že kdybychom všichni dostávali nějaký základní peníze, tak to vlastně znamená, že ztratíme ten důvod právě hákovat a naše aktivita se bude moct ubírat směrem vnitřní motivace, budeme moct dělat to, na čem nám skutečně záleží a co nám skutečně dává smysl, to, o čem mluvíš prostě. Jo, o tom třeba píše i David Graeber, antropolog, právě o tom, že v knížce Bullshit Jobs, že to nejlepší, co se dá dělat s tím, abychom vlastně zrušili Bullshit Jobs, ten fenomén, je rozdávat nepodmíněný základní příjem. Jenomže to se ti začne hroutit konzum, kapitalismus a to mocní nedopustí, že jo? Tak jak je to dneska nastavený. Když začnete studovat struktury moci, že to může znít jako konspirační teorie, ale když to trošku pochopíte, tak víte, že to jako je hezký, ale není to jen tak. No. No je potřeba, aby to hodně lidí vyžadovalo. No. My to vyžadujeme s nepodmíněným základním kolektivem. Můžete si nás najít třeba na Facebooku. Webovky zatím nemáme, ale děláme na tom. Nepodmíněný základní kolektiv. Jo, můžu. Tak Tomáši, děkuji za dnešní přednášku. Vy jste se na mě celou tu dobu tak hezky koukal a pořád jste se ptali, jestli je to dobrý, tak je to a bylo to dobrý. Děkuji moc. Já jsem si vás našel tady vás dva, co jste mě podporovali. Já jsem se na vás díval víc než na ostatní. Tady permakultura a já? Tak se nezlobte. Tam permakultura a vy. Výborná metafora, jako by the way. Vy jste to dneska vzal hodně ze široka a teď děkuji za to, protože si myslím, že ještě k té přednášce chybí to se bavit o strachu těch lídrů, zbavit se kompetencí, oni se nezbavují kompetencí, oni jenom jako delegují nebo ji prostě jako přeřazují, takže strach je jako i další fenomén, který se tím jako pojí. A druhá z těch věcí, možná se o tom můžeme bavit filozoficky, je, že my se nebavíme o tom, protože to se určitě nedělo u našich rodičů, oni věděli, jaká je hodnota svobody, my ji prostě máme, ale ona je zprofanovaná nebo není jako medializovaná, protože my nevíme vůbec, co to je nesvoboda do jisté míry. Že neznáme to opoziční jako slovo, protože naši rodiče ji znají. Já si to pamatuju, protože můj otec byl v dizidentu, takže já přivím, co znamená nesvoboda z tohoto pohledu a co znamená, jak voní jakoby svoboda, ta možnost, ta posibilita, která v tom je. Nicméně, já se jako zabývám, možná teďka jako narazím na některý z vás, mě tam pořád něco v té přednášce chybělo. Mně chybělo, já vím, že se bavíte ohledně proč, je to i v té knížce Modré, svoboda v práci, ptej se proč, jaká je vize, proč to děláme, ale mi chybí to jak, protože já se ve finále zabývám tím, že pracuji jako HR projektový manažer. A potkávám ty firmy a oni chtějí sami sebe nějak kultivovat, protože se někteří, a nemusí to být ani ti osvěcení jako lídři, ale uvědomují si v současné situaci na trhu práce, že lidí je nedostatek a udržet si lidi ve finále, ať už se tomu říká retence nebo udržení toho skvělého lidského kapitálu, je důležité a oni se mě ptají jak. Jak to mám tajně udělat a oni se možná začnou a vykopnou to téma udržení skvělých zaměstnanců, ale my se dostáváme dál a já jsem trošku dneska jako čekala, že dostanu trošku větší návod, na kterým já můžu přemýšlet. Já jsem nečekala, že dostanu kuchařku, jo. To jako upřímně ne, protože každá firma je specifická, ale tím, jak já se snažím a bavím se s nimi ohledně transformace, jak to udělat, jak růst, zároveň mít třeba ten zisk, rozdělovat se o zisk a mít spokojený lidi, tak to mi dneska ta přednáška jako nedala. Jo? Ale jako jinak jako na vykopnutí jako kick-off toho tématu, to, jak jste řekl na začátku, vy jste mě nesklamal, vy jste řekl, že to bude do šířky a bylo to do šířky a já jsem to zrovna potřebovala trošku jako úzce, ale to jsem neřekla na začátku. My jsme potřebovali tu šířku i kvůli tomu záznamu. Když bych šel, nebo i v minulosti, když to bylo hodně voják, tak vlastně jsme dělali víceméně jenom tohle. A tohle to bylo nabitý příkladama a interaktivitou, kde vlastně na tom se to dá vysvětlit. Ale tohle je pro mě rámec. Jakože když máte tohle, tak si myslím, že to stačí, že z toho se pak dá jít dál. To je vlastně nejlepší kuchařka, kterou já jsem našel ve všech vlastně knihách. Já to chápu, já to beru to jako nějakou nápovědu, já se k tomu samozřejmě budu vracet a možná po případě vám třeba zavolám nebo napíšu, abyste mi dal třeba nějakou jako poznámku po čaru nebo nějaký jako to. Já nicméně ale třeba jako musím pracovat s myslí těch lídrů a s jejich vlastní integritou, s jejich vlastními strachy. Jste tady dneska bylo slovo třeba trauma, takže já jim nejprve musím odkoučovat jejich mindset, abychom se vůbec mohli bavit o tomhle rámci a bavit se. Takže tohle třeba pro mě ta přednáška jako splnila, ten kontext toho, protože v těch firmách, ve kterých pro které já pracuji, je, že chybí zásadně kontext. A když není kontext, tak není sounáležitost a pak je to se řetězí dalších x procesů, které tam jsou. Jo. Dobře, děkuju, rozumím. Tak možná, jestli někdo chce něco ještě sdělit poslední, a už bychom možná měli jít, aby oni tady pak kvůli nám... Máte ještě, řekne někdo, dá nějakou hezkou tečku, nebo si jenom poděkujeme? Tak já vám děkuju. Já děkuju, protože já jsem říkal, že i kdyby se to nestalo, mise splněná, já jsem si tam uvědomil spoustu věcí a nadchlo mě, že mě to vlastně nadchává. Tak za to vám děkuju. A že ještě vlastně tady bylo pár lidí, kteří mám pocit, že jste za to rádi, že se to stalo. Tak to je mise splněna prostě. Tak děkuju.